Tamhle od Martina, kde tady kolegové Jiří Chlebníček zde a pan Smeták Vlastimil si přáli tady vystoupit, protože objevili jakýsi zajímavé vlastnosti čísle pí, kde jsou ukrytý prvočísla. Já bych tady jenom nechal kolovat, že tady je spousta knížek, tady je historie čísla pí, pak třeba pí na nebesích, a tady je, tu jsem si koupil tuhle knížku, kde je pí na milion cifer, jo? Takže se můžete... A to bylo začátku, dokonce jsme... Ne, tam jsou ještě další vzorečky a tak, ale... No, a pak tady ještě nechám kolovat článek, on už tady někdo koluje. Jo, tak nechám kolovat. Kde jsou nedávné poznatky o čísle pí, tak já to nechám třeba tady, pak to posílejte dál. A my už jsme s Martinem Marklem si vyslechli tady kolegy, tak jsme jim dali teda, oni budou mluvit asi díl, já nevím, jste říkal možná 2 hodiny, tak to se vás dovolíte. Záleží opravdu, když budou dotazy. Uděláme přestávku a bych vám dal teda slovo, začne pan, vy jste magister? Bakalář Chlebníček. Tak jo. Dobrý den, já vás teda moc vítám na dnešním semináři. Já ho víceméně uvedu a nebudu ten hlavní aktér. Já bych asi v prvé řadě chtěl poděkovat panu Marklovi a panu Křížkovi za tady tuhle šanci, protože jsem se ujal té úlohy a snažil se nějakým způsobem získat na to odezvu, tak to bylo poměrně těžké. Už jsem si možná říkal, že bude muset jít z jiný, takže nakonec to vyšlo, že jsem rád, že tady můžeme sedět. Já bych možná jenom jako ve stručnosti ten projekt představil, jak to vlastně, jak se to vyvíjelo, jen bezkratce, a potom už dám teda svoje kolegovi. Byli jsme teda jakoby, asi takový 3D, co jsme tam spolupracovali, kdy tady Vlasta Smeták, tak je vlastně hlavním autorem vlastně ve kterým vlastně přišel na ty všechny myšlenky, které tady jsou. My jsme potom nějaký podpůrný tým ještě tady s kamarádem Bojisem, tak jsme spíš tak nějakým způsobem pomáhali a snažili se prostě pomoct v rámci nějakých možností. Má třeba moje role právě byla s tím, že jsem viděl ten obrovský objem a to, že my teďka máme nějaké téma detekce prvočísel pomocí pí, tak to je prostě taková podobná setínka z toho výzkumu a prostě ten velký objem té práce prostě jsem si vzal cíl nějakým způsobem prezentovat, aby jsme to mohli nějakým způsobem postoupit dál, protože to vzniká pořád vlastně jako neuvěřitelně bohatý člověk, která matematický, takže prostě ty myšlenky a objevy pořád vznikají, takže jsme museli se zaměřit na to, aby to mohlo fungovat v praxi. Jenom bezkrátce teda ta idea, nebo když jsme se potkali, byl asi rok 2011, kdy vlastně Vlasta měl nějaký záměr při nějaký systém, který se samovolně vyvíjí bez zásahu člověka, prostě nějaký takový nekonečný algoritmus. Pro mě byl zajímavý člověk, který prostě jsem potkal, tak měl prostě různé papíry, plný grafů, výpočtů, když jsem připravil k nějakém filmu prostě, takže mě to jako zaujalo a tam si ty myšlenky jsou zajímavé, s tím něco udělat. A vlastně v průběhu těch let, vlastně v roce 2012, to nějak dospělo k takovému jednu rámci, takové vlastně vzorci, který vlastně tady nebo grafu, který tady byl, a to se začalo odvíjet a vlastně prohlubovat. To znamená, je to v podstatě jakoby opravdu, dá se říct, teďka 7letý výzkum, prostě, který se prohluboval od určitého bodu, kterému prostě tenkrát dospěl. Takže co je asi možná bych řekl, na začátku, co je důležité, a co vlastně tady asi někdo ještě zmíní, tak v podstatě principem toho je jakési propojení plochy, geometrie a čísel a potom vlastně z toho objevené vlastnosti, které v podstatě se vyjevily. To znamená, není to něco vymyšlené, to spíš ty výsledky, které jsou tak hodně, jsou právě jakési objevy, které se tam samovolně vyloupí. To znamená, vlastně nevím, jestli jsem řekl všechno, jestli... Já si myslím, že to je v pohodě, no. Takže jenom... Když by bylo lepší, kdyby si toho stál, protože máme problém se vzdálenou plochou, kdyby roce, tak to budu říkat, co dělat, to je lepší. No. Co asi jenom jakoby na začátek, my tady máme právě jenom přehled
grafů. Já ty grafy nechci teďka, nebo nechceme rozebírat. Je to spíš prostě možná nějaký průlet toho, co se tam všechno objevilo. Ano, možná každý ten graf by šel rozebrat v rámci nějaké jakoby samostatné přednášky, spíš možná nějaký průlet jenom tím, co v podstatě jako za tím stojí. Ono potom praktická aplikace těch grafů v souvislosti s těma objevama, tak budou v podstatě prezentovány jakoby na konci v rámci nějaké jako ukázka prostě té složitosti, té struktury. Že ten nějaký graf vede na instance, jaká struktura, která už vyplývá vlastně z té povahy, znamená jakýsi v podstatě opakování jakoby 7x matematické operace, kterou už potom na konci uvidíte vlastně v bitmapovém editoru. Tady potom přiblížení té struktury, ale když jde vidět, že tam prostě vznikají nějak, není to šum, vznikají tam nějaké tvary, tady potom další přiblížení, jo? Že to je ten princip potom, který bude jako tu přednášku provázet, nějaké ty praktické výpočty, tak za ním stojí v podstatě, z nich se to vlastně vyloupilo potom v důsledku. Ty fraktály, to jsou ty složená čísla, tady polovina elipsy složí k rozkladu, který čísla na prvoční tele, jakýsi magnetické pole v číslech. Tady transformace čtyřrůzmenková síť, potom taky asi by to byla spíš samostatná přednáška, která může na tom jakýsi ukaz Golbatově domněnce. A teď předám už slovo teda hlavnímu aktérovi dneska a už se bude věnovat přímo tématu. Tak mám přivezký den a budeme rádi za dotazy určitě, které budete mít průběhu. Já se představím ještě jenom, že vlastně moc taká. A vlastně upozorňuji na to, že já vlastně tu matematiku dělám během práce, takže je to spíš koníček. V tom směru, že ty čísla mě fascinují z určitýho důvodu, tak vám teď se budu snažit vysvětlit v průběhu této prezentace. Jo, jasný, že ta forma, kterou uvidíte, není ideální, já to vím. Jo, my jsme to psali, takže radši vás na to připravu, protože opravdu spíš je to můj koníček, neměl jsem to štěstí mít prostě školu zaměřenou na čistě na matematiku, třeba konkrétně teorii čísel. A nechci se ale za to zase vymlouvat, jo, chápu to prostě, jo, bohužel prostě někdo to štěstí má a někdo ne. Jo, je to tak, je to prostě holá realita, prostě holá skutečnost. Že, ale neberte to jako výmluvu, spíš že jsem chtěl popsat tu situaci, jaká je celkově kolem toho. S tím, že bych teda začal, tahle prezentace se jmenuje detekce prvočísel pomocí Rudolfova čísla. Budu se to prostě snažit vysvětlit, hlavně konkrétně ten princip. Jo? A my máme nějaký vzorce připravený, který souvisí s Eulerovým součinem. Nejdřív bych chtěl vlastně říct, co je známý. Jo? Chci podotknout, asi znáte pojem Eulerovo zjištění a Riemannovu funkci zeta, kde exponenty jsou kladná celá sudá čísla. Tam jsou vlastně ty uzavřené tvary, Bernoulliho uzavřené tvary. A v podstatě tady to mám takhle nějakým způsobem prezentovaný ve vzorcích, jo, kde vlastně tady Eulerův součin, tady třeba například Riemannův součet, to je Riemannova funkce zeta. S tím, že třeba tady je příklad toho uzavřeného tvaru pi na druhou lomeno 6, jo, limitně se blíží prostě k tomu uzavřenému Bernoulliho tvaru. Jo. Vlastně tady těch uzavřených tvarů je nekonečné množství při těch sudých exponentů. Je na to obecný vztah, který se normálně může vyhledat na internetu, je to známý, jo, je to zveřejný. A ve všem je píčko, když je sudej. Ano, jako ve všem je toho čísla, je na to prostě obecně tak souvisí to s kombinacemi, s faktoriálem. Jo, vlastně tady je to Eulerovo zjištění, kde vlastně v podstatě tady je součin a tady je ten součet všech celých čísel, kde budou prvočísla. Ne, že to není součet, to je součin tady. Tady tohle je součin. No, a tam taky součin. Jo, ale vychází to z toho, je to jak upravený, je ten výraz, jo, je to z toho součtu, jako to se mělo. Akorát, že já jsem to tady nechtěl prostě celý nějakým způsobem ukazovat, protože jakoby je to delší odvození, jo, to zabralo víc místa. Takže teď budu řešit toto naše vlastní řešení, co máme. My jsme poslali vlastně e-mailem tady panu profesorovi Křížkovi a panu profesorovi Marklovi vlastně v podstatě takovýhle rozvinutý zápis, kde
jdou vidět určitý zlomky, které se čím dál víc a víc zvětšují. Jo? V podstatě tyhle ty zlomky se sčítají. Každý ten zlomek v podstatě je zakódovaný prvočíslo, to vám vysvětluji. Jo, protože vlastně tohle je prvočíslo 2, tohle je prvočíslo 3, tohle je prvočíslo 5. Jo, a ono to pokračuje do nekonečna. Tady jsem zvolil ten vyšší Bernoulliho uzavřený tvar, kde hraje roli ta 26. odmocnina, na to, abych v podstatě zvýraznil tu citlivost toho systému, jo, že nám prostě v podstatě z tohoto výrazu je přesnost tohoto Rudolfova čísla na 22 desetinných míst. Jo. Pro představu, tohle jsou jenom první tři prvočísla, což je pro mě zajímavý, jo, protože ten systém je čím dál větší a větší a větší a větší. Ty zlomky jsou čím dál prostě, jo, obrovský a zároveň citlivý, protože jsou to čím dál menší hodnoty. Jo. Takže v tomhle tom směru, jo, opravdu jsme to prostě poslali, chtěli jsme na to zjistit zpětnou vazbu, jo, protože opravdu jakoby, je to divný. No, jo. A ne, protože my bychom si to nemohli vymyslet. Tam je nízká pravděpodobnost toho, že bychom k tomu mohli dospět jen tak, že bychom si ty čísla vymysleli. Jo. A hlavně prostě potom člověk si říká, tak asi k tomu má matematický důkaz, protože je fakt nulová pravděpodobnost toho, že si to vymyslím, že to prostě nižší pravděpodobnost než výhra v Eurojackpotu třeba například. Srovnal jsem to správně, nebo přirovnal jsem to správně. Ne, dobře, protože jo, opravdu tomu tak je. Jo. 26. odmocnina z nějakého čísla. Tam může být jakákoliv suda, daleko vyšší, bude vyšší přesnost toho Rudolfova čísla. Může být klidně 2600, když se vypočítá přes ten obecný stav, který je známý, ten uzavřený Bernoulliho tvar. Takže z tohoto důvodu, jo, to mě to osobně fascinuje, vám potom ukážu, jak jsem k tomu vůbec dospěl, protože to je ještě jako zajímavější pro mě, jako za mě. Já přejdu sem. Tohle je daleko vyšší zápis, bohužel tu formu máme takhle, aspoň jste si to zkontroloval, kontroloval jste si to? No. Dožil jste si to, takže asi se nám to hodilo, měli jsme štěstí, že jsme to prostě nedali do obrázku a poslali to, jsme to v tomhle týhle formě, jo, že si to člověk asi může zkontrolovat. Takže je 8 prvočísel, jo, je to to samý a už vidíte, že ty čísla jsou čím dál větší a větší a větší a už vlastně při tom stejným Bernoulliho uzavřeným tvaru to mám na 38 desetinných místů přesnost toho Rudolfova čísla. Jo, a můžu takhle pokračovat do nekonečna, ale prostě z tohohle důvodu jsme to poslali, protože se nám to zdálo velmi zajímavé. Jo, protože v podstatě, když přejdu k tomu, tak se tady sčítá, jo. Jo. Eulerův součin jako takový tam se násobí a tady se sčítají prostě v tomhle tom prostě výrazu nějakým způsobem zlomky, které se čím dál zvětšují, jo, což je důležitý a potom se to tady, tohle se sečte a odečte se to tady od té jedničky, jo, a víne nám prostě v podstatě, když to odmocníme a použijeme tenhle ten vyšší Bernoulli uzavřený tvar, tak nám vyjde tohleto číslo Rudolfovo na 22 desetinných míst, tady na 38 desetinných míst, jo, když v podstatě použijeme 8 prvočísla. Jo, protože v podstatě jsou ty první prvočísla 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 18. Jo, tady jsem chtěl ukázat, jo, že opravdu pro každý ten exponent existuje ten vyšší Bernoulliho uzavřený tvar. Jo. Tady je to při tom sudim, tam se musí použít daleko větší množství prvočísel. To my máme ukázané, jak jsme k tomu dospěli. Tam jsme použili třeba prvočísla od vlastně jakoby z intervalu od jedničky do 5000 nebo od jedničky do 20 000. Jo. Chtěl bych to všechno ukázat, protože bych tam chtěl nějakým způsobem na něco upozornit. Jo, takže my máme vlastně ukázku elegantní při tom nižším, jo, tom nejnižším studium exponentu, jo, a vlastně poslali jsme, jo, tady při té 26. odmocnině, jo, kde vlastně je vidět hezky prostě ta citlivost. Tady jsou jakoby členy, za to x my potom dosazujeme buď ten Eulerův součin, anebo v podstatě ten náš vzorec té prvočíselné vrstvy, to vám vysvětlím v průběhu prezentace, co je tím myšleno. Je to v podstatě, pro mě je to rozklad Eulerova součinu, že tam vidíme podrobnost nějakým způsobem, nějaký jakoby nový věci, které se tam nějakým způsobem odehrávají. Jo. A jak teď budu vysvětlovat, jak jsme k tomu dospěli. A pardon, jestli tomu dobře rozumím, tam se za to x dostaní to, co jste říkal, tak jde to číslo pí. Ano, přesně tak. Proto jsem to tak jako takhle udělal. Já jsem to připravoval po práci, ale prostě za to x, prostě, když se dosadí ten náš vzorec, ten Eulerův součin,
Tak budeme mít Rudolfovo číslo, přesně tak. Jo, tady vlastně jde vidět ten Eulerův součin, jo, a rychlejší výpočet Rudolfova číslo s vyššími uzavřenými Bernoulliho tvary. Jo, to vlastně tady to máme, jakoby tohle patří k tomuhle a vlastně tady třeba vidíte, jo, že tady figuruje, jo, ten vztah, jo, je ten obecný, v podstatě tady je ten, řekněme, faktoriál, jo, se kterého se to vypočítá, no. Takže teď jdeme jakoby na odvození rozvinutých vzorců. Nejdřív jsem chtěl upozornit na to, že ty části, nebo ty členy, ty prvočíselné vrstvy, tak se rovnají tomu Eulerovu součinu. Jo? Tohle je první prvočíslo 2. A rovná se to tomu. Tady je to zřejmé, tady to hned člověk vidí. Jo? Prostě udělá to tenhle výsledek, když to nějakým způsobem odnocním, tak dostanu tady tohle to konkrétní číslo, který se blíží, nebo konverguje k pí na druhou lomeno 6. V podstatě tady jde vidět, že pomalu. Jo? Musím použít daleko víc těch prvočísel, abych se k tomu dostal nějakým způsobem. Při tom vyšším Bernoulliho uzavřeném tvaru, tak to konverguje daleko rychleji, je to citlivější, ale stejně to zpomaluje prostě, jo? Protože prvočísla říknou jako takový, jo? Což je taky důležitý si uvědomit. Jo, tady vlastně už je to vidět, že jo, nějakým způsobem, pokud bychom nepřišli, řekněme na ten důkaz, tak bychom tohle neviděli v tomhle nějakým způsobem, neuvědomili si to. Jo, proto jsem to taky takovýmhle způsobem zapsal, že tady je zlomek nějaký, kde vlastně figurují ty první dvě prvočísla, a to 2 konkrétně a 3, s tím, že tady v podstatě dochází k tomu, že se v tomhle tom druhém článku, kde figuruje to prvočíslo 3, odečítá vlastně kombinace mezi prvočísly 2 a 3. Jo, a on se to takhle pořád to pokračuje čím dál víc a víc. Vlastně ten vzorec popisuje kombinace mezi prvočísly a to veškerý. To budu zdůrazovat během prezentace pořád tady tohleto. Jo, protože je to pro mě důležitý, nebo mě to zajímá hlavně. Jo. A když to odmocně nějak můžu dostanu trojku, já jsem ji zvýrazil o červeně, protože už jako to je schopný s Rudolfovým číslem tady v tomhle. Takže moment, jestli teda vlevo, to je váš jako vzoreček a vpravo, vpravo je Euler. Takže to je v podstatě, ty dva vzorečky jsou stejný. To je jenom algebraická úprava. To je algebraická úprava. Ano, přesně tak, ale otázkou je, jestli jste k té algebraické úpravě... No jasně, jasně. Úpravě, jenom, jsme se ujasnili... Se člověk dostane, ale ty členy se rovnají. Přesně jasně, tak. Jasně, děkuju. Tady už je to větší. Jo? Tohle Euleru a tam to je ten váš. Proto já jsem to jakoby nazval rozkladem toho Euleru. Já jsem členil jakoby na podrobnější věci, které se tam objevily prostě. Jo, že odečítám kombinace. Tady tohle už je 5, jo, proto jsem to rozšířil, já jsem to rozepsal. Já to potom udělal tak, že jsem to celý spočítal a nechal to v těch zlomcích jako takových, jo, který jste viděl v e-mailu. Protože v podstatě bych používal třeba strašně moc závorek, což je špatný, to není jakoby, není to elegantní. Jo. Ale důležitý je to, že když se nedodrží tenhle ten princip, tak se k té hodnotě nedostane. Jo, opravdu musím tam dodržovat určitý zákonitosti, abych se prostě k té rovnosti Eulerova součinu dostal. Ano. Jo, budu chtít vysvětlit. Tady jde vidět, že už prostě se to přiblížilo víc. Ano. Ono počítat jako nekoneční součiny, to je vždycky tručuj, že jo? Tak vy to máte jako možná stavěnější třeba metoda. Dobře. Tady jsou první 4 prvočísla, 2, 3, 5, 7. A vidíte sami, že už ten zápis už je čím dál jako větší, jo, opravdu, ale přitom jo, tenhle ten zápis se rovná tomu Eulerovo součinu. Tady jde vidět, proč ty zlomky jsou čím dál větší. Jo. Jo, a potom, jako, tady jde o to, že když tohle to roznásobíte, tak dostanete veškeré kombinace mezi prvočísly, to je důležitý si uvědomit. Nevím, jestli to mám dál vysvětlovat, nebo... A, to je jasný, to je jasný. No, ale tady, jo, zase, prostě už je to pěkší, jo, tak jsem to udělal tak, že pokud odmocníme na jednu polovinu, prostě, tak dostaneme tenhle ten výsledek, jo. Tak a tady je vlastně ta vyšší odmocnina. S vyšším Bernoulliho tvarem, v podstatě tady jde vidět, že už toho prvního prvočísla, tak říkám tuhle tu přesnost, jo, tady se to liší, jo, tady vlastně ten výsledek vždycky bude nižší,
to chci říct, jo. Nikdy, jo, když se bude limitně blížit, tak se to nepřeleze přes tu hodnotu. No to je jasný, že tam ty členy, co se zanedbají v tom Eulerovém součinu, jsou všechny menší než jednička, čili to je jasný. Jo, takže na to jsem jakoby chtěl upozornit. Tady vlastně je to to samé, akorát s tou vyšší mocninou. Jo, protože ty členy se rovnají Eulerova součinu a pro Eulerův součin je dokázaný ta vyšší mocnina jako taková, jak se jde vidět, že v ten moment to platí i tady. Jo, při tom vlastně jakoby rozkladu. Jo, tady už ta přesnost při třech prvočíslech prostě narůstá docela zajímavě, ale stejně prostě prvočísla řídnou a potom už jakoby se stane to, že prostě kdyby třeba někdo zkoušel, jo, teoreticky do toho vzorce dát to složené číslo, příklad, jo, jo, takže jako na tom jsem hodně přemýšlel, tak je logický, že pokud by jsme furt byli při tomhle exponentu, tak to potom nepoznáme. Ale kdybychom v reálném čase navyšovali ten exponent, tak to poznáme. Jo, protože ta citlivost je čím dál větší. Jo, jo, může se pohybovat prostě i v tom, může tady být prostě jako proměna a může se to takhle naprogramovat. Ale efektivní řešení to není v žádném případě. Jo. To si uvědomuji taky v tomhle tom směru. Jo, ale prostě fascinující to, jakým způsobem se to rozšiřuje, jo? To je jako popravdě, protože to souvisí s kombinacemi, tak je to čím dál citlivější, jo? Prostě ty zlomky opravdu jsou čím dál větší a větší a větší a větší a větší, jo? A jako z toho důvodu si myslím, že je to absolutně, jakoby, nevím, nechci říct nejsložitější vzorec, ale jakoby přemlouvá mě to k tomu, jako, že se ten vzorec vyvíjí v čase, jo? V určitém směru. Jo, tady je vlastně už použitý čtyři prvočísla, jo, tady ten Eulerův součin, tady ten zase ten zápis, kde se to může člověk zkontrolovat a tady už vidíte, jo, je to zase nižší a ta přesnost už je takováhle. Ale je jasný, že když si všimneme, tak už jakoby zpomaluje trošku, jo. Ale není to tam úplně zřejmé teď v tomhle moment, jo. Ale je jasný, že potom, kdybychom tam vkládali další a další a další prvočísla, tak už se to bude ta přesnost při tom stejným exponentu nějakým způsobem snižovat, jako ta rychlost. Já jsem chtěl zdůraznit hlavně to, prostě, jak to narůstá, jo, že tady je první to prvo číslo 2, tady 2 a 3, tady 2, 3, 5, 2, 3, 5, 7, jo, takže, ale proto já jsem to prostě spočítal z zlomků, aby to bylo daleko elegantnější, no, jako na ten výpočet. Jo, tady ten Eulerův součin. A tady to máme vlastně jenom, když je tam ten vyšší odmocnina, to je zase to nebylo součilo. Tak jak to bylo zjištěno? Já vám budu ukazovat v podstatě nějaký dvě struktury, dvě verze struktur, které jsem nazval prvočíselné vrstvy. A to v rozlišení 5000x5000 a potom v rozlišení 20000x20000. Chci upozornit, že vlastně do těch 5000 jsem použil veškerý prvočísla a potom do 20000 veškerý prvočísla. Takže tohle bych chtěl dostat sám. Přibliž to teda. Ještě víš, ne? Nejdřív, ještě víc, asi na 400%, to tam bylo 400, ale... Nejdřív to zkus takhle trošku projet, aby si to prohlídli. A já bych se vás chtěl zeptat na váš názor, jako jak byste takovouhle strukturu charakterizovali. Lebo prostě pro mě je to dost důležitá zpětná vazba. Binárně, no, no jedničky, no. To je pěkný, jako, tak to je zajímavý, jo, když jsi řekl tohle. Já se zeptám, je to podle vás šum nebo není? No, určitě není struktura. Není, je to struktura. Prostě, když, jo, takhle začnu uvažovat. Ne, když začnou, máte posloupnosti 0 a 1, tak se dá, jako jsou algoritmy, které vám zjistí, jestli je to náhodná posloupnost, nebo jestli je tam nějaký řád.
a tohle by jako určitě hodilo, jakože tam... Ale nad tím přemýšlím pořád. Ne, tohle není šum, to ne. Rozsypaný čaj se říká, že tohle není. Jo, já potom, až budu vysvětlovat, jak ta struktura vznikne, tak proto pro mě byla tato zpětná vazba velmi důležitá, jo, protože mám nějakou obecnější teorii, ze který vlastně vyšel ten vzorec. Jo. Já jsem se zajímal trošku úplně o něco jiného a nějakým způsobem ten Eulerův součin a tady tohleto a ten rozklad toho Eulerova součinu, tak jako to mě tolik nezajímalo, jo. Ale prostě přišel jsem na to, protože jsem dělal tenhle ten výzkum. Jo, já třeba osobně jsem přesvědčený, že v číslech jsou nový a sobě podobné informace. A zatím se budu stát, jo, prostě budu dost tvrdohladý člověk, jo, ale nebudu to mít jednoduché, já to vím moc dobře. Jo, ale pro mě jako to, co v průběhu se stalo během toho výzkumu, tak mě to samotného přemlouvá, že tomu tak je. Ale je jasný v tenhle ten moment, jo, že se musí udělat hromadu práce, aby se to nějakým způsobem dokázalo. Jo, že to není vůbec snadný a jednoduchý. Takže jsme se shodli na tom, že by to asi šum neměl být. Já teďko, Jirko, můžu tě poprosit? No. Jsme tam dali tomu barvy. Zkusme jet sem. Když to tam přesunul na modu? Jo. To super. Teď to stáhnu tady dolů. Jo. Vlastně tady to číslo vidíte? Tam je 250 milionů, nebo nevím, jestli 50 milionů, je tady 25 milionů, protože to rozlišení 5000x5000. A tady je určitý číslo. A tato hodnota znamená vlastně obsah té černé plochy, kolem té bílé plochy. Jo, tady je nějakých 25 milionů a tady je prostě 15 milionů 200 915. Tady jde už vidět, prostě přibližně, tady je hodnota 60,8%. Tohleto číslo ve skutečnosti znamená, že když zvolíte náhodně dvě čísla, tak budou nesoudělný. Jsem chtěl říct, že je to vlastně pravděpodobnost 6/π na druhou. Jo, jako to potom myslím. Ale to je známý vlastně, jo, je to publikovaný, je to vlastně, čítá se to pravděpodobně. To už je známý, jako, jo, a vlastně tady to číslo přibližně, jako, nebo tady tohle to číslo, které tady je, tak to je vlastně a to přesně popisuje. To prázdný černý místo kolem tohle bílého obsahu. Je jenom divný, že když vezmu náhodně, tak často vezmu sudý čísla, že jo? A dvě sudý vzít, to je jako s pravděpodobností čtvrtina. No dobře, tak jo, dobrý, no. Tak, jako zvolený náhodně dobře, čísla, no, že nejsou soudělný, tak je ta pravděpodobnost 6/π na druhou. Tak jo, dobře. Ono to takhle bylo, jako tam napsal. Já nevím, ale prostě jsem to chtěl jenom říct, jo. Takže, tam, no třeba, když si tyhle čísla vydělí. Já přesunu to trošku, abys na to viděl. My uděláme potom rekapitulaci ještě tohohle. Dá napis 25 milionů. Děleno 15 milionů 200 915. Je to vynásob 6. A odmocnil to. No, takže tady je ta přesnost na 0,3 místa. S tím, že já teď otevřu tu daleko vyšší, ale ještě bych chtěl, zkusme to posunout, já chci na něco upozornit v té struktuře. Zkusme jít do úplně toho levýho rohu nahoru. A pro mě je fascinující to, že najednou vlastně vidíme nějaké čísla plošně, a vlastně to Rudolfovo číslo to spojuje dohromady. Jo, aby to nějak jednoduše prostě vysvětlil,
tak já najednou vlastně vidím ty čísla najednou. A ta je, strašně pro mě zásadní. Periodická struktura, nebo je tam nějaká periodicita tady v tomhle? To vysvětluji tady, to při tom vzniku, vlastně to souvisí s tou obecnější teorií. Jo. Jo, tam jsou periody, ale zároveň dochází k tomu, že se tam vytvářejí nový informace. Ne, to závisí jako na těch prvočích. Když to posunu nějaký periody, se myslí nekonečná. Ne? No ne, tak to je jako konečnej sem, jako tady je to 5000x5000, tak jestli tam třeba není, já nevím, periody. Ne, periody je vždycky jako by v tom směru, že máte nějaký třeba prvočíslený faktoriál. Jo, jako, jo, tam vlastně záleží na tom faktoriál. Vždycky se dosáhne při použití určitých prvočísla nebo určitýho počtu prvočísla k tomu, že se to začne potom opakovat, pokud tam nebudu přidávat další prvočísla. No, dobře. Jo. Takže jakoby, jestli je to takhle myšleno, jaký periodě to může docházet, tak můžu odpovědět takovýmhle způsobem. Tak je to periodický. Takže to je periodický, ale jde o to, že těch prvočísla je nekonečný množství, takže furt prostě se ta perioda potom posouvá. V limitě to prostě bude aperiodický. Já jsem chtěl říct právě to, že tady od tohoto místa tak vzniká úloptička, která je prostě celá až do konce. Pokud tam budu přidávat toho čísla, jo, tak tahle ta úloptička je vyplněná. Bod, jo. To je prostě určitá pravidelnost té struktuře, tahle část a tahle část je v ten moment stejná, identická. Jo, a já potom budu vysvětlovat třeba to, že se tam objevila souvislost s tím Bentramovým postulátem s dalšíma věcma při tom vzniku a tak podobně. Otázkou je, jestli to všechno s tím, doufám, že jo. A teď otevřu tu. Můžeme to posunout? Čili podle diagonály to je symetrický, jste říkal. Ano, tady podle diagonály to je to symetrický. Když to takhle překlopím, tak je to symetrický. Ano, přesně tak, to je důležitý. Ano. Takže to ještě když to počkat? Jo, to vyšlo. A měl si říct vám to otevřít jako vrstvy. Soubor. Otevřít jako vrstvy. A máš to tam, že to zase myslíš přetáhnout. Já se omlouvám, ale my máme problém s tím, že nám se to přeskakuje na druhou plochu. Jo. No, že prostě bohužel, jo. Takže máš jen 20 tady. Ale když to, abych to prostě otevřít znovu. Čím se otevřím? Zavřenu ten. Je to přesně? Do tady to mám zavřít. Já tam to zavřím. A teď to otevři. A teď si ukázal tu strukturu v rozlišení 20 000x 20 000 zase byly použití prostě od začátku, tam se prvou čísla hodí, to prostě vyšší přesnost Ludolfova čísla. To vám pak řeknete, na co koukáme, jo? Prosím? To vám pak řeknete, jak to vzniká. Ano, to vám vysvětlím, to vzniká. Přesně tak. Zatím je to takové. Jo, to chápu. To my máme v prezentaci, jo, tak to připravujeme. Jo. To je nám jasný, že zatím to vypadá jako obrázek, ale on to obrázek není, my právě díky tomuhle tomu chceme vysvětlit, aby to bylo rychlejiš pochopitelný, jo, protože se to obejde i bez geometrie jako takový, jo, to vám prostě říkám na rovinu, to obejde, jo, prostě, protože jsme to přepsali do vzorce a tady to prostě obejde. A jenom jsem chtěl říct, prostě, jakým způsobem jsem na to přišel, protože opravdu já jsem se zajímal o něco jiného a nejenom tohle, prostě, jo, jsem objevil. Já zkusil jsem to prostě, je pravda, že asi málo kdo to zkusí takovouhle věc, jo, je, jakoby ta šance fakt je nízká. Jo, tady je vlastně daleko větší plocha celková vůči zase té černé barvě, té bílé struktury. To je 20 000x20 000. Tohle je 20 000, jo. No to máme ještě v tabulce, abychom na to upozornili. A ještě přesně, co vlastně jakoby, jo, ta prázdná plocha, ta černá, určitý bílý, jo, že to máme vypsané nějakým způsobem. Jak chceš výpočet zase? No, vem to dvě někomu kalkulačku. Tam to bylo na 0,3 místa, to si pamatujeme. Jo, ale to mám potom ještě, já to zopakuju, protože nejdřív jsem chtěl ukázat prostě to, jakým způsobem jsme k tomu dospěli. Zdůraznit ještě, jsme to jako trošku ještě upravovali.
No, takže to je 400 milionů, 20 tisíc krát 20 tisíc, lomeno vlastně obsah té černé plochy kolem té bílé. Prostě prázdný, jakoby prázdný prostor, jo, protože ty prvo čísla tak zaplňují v podstatě, jo, jakby to bílé místo, který tady je, jo, tam se objevují ty prvo čísla. Já teď chci zdůraznit to, že tahleto struktura je závislá na prvo čísle. Prvo čísla je nekonečný množství. A tím pádem ta struktura je nekonečně složitá, ale zároveň i nekonečně veliká, jo, v tomhle tom směru. Pokud mi to hodilo nějakou konstantu, jako je Ludolfovo číslo, tak se dá ta struktura tím Ludolfovým číslem nějakým způsobem definovat nebo přesně popsat. Já při tom vzniku, potom jak budu vysvětlovat, jak vznikne ta struktura, tak je tam spoustu ještě zajímavějších věcí, jo, a k tomu se teprve dostanu. Takže to vynásob 6, Jirko. Jo, a máme to tady na 4 desetiny místa, jo? Takže jo, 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 nějakým způsobem, je to, teď vám ukazuju vlastně při tom nejnižším sudém exponentu Bernoulliho tvaru, jo, při tom uzavřeném Bernoulliho tvaru, jo, že dochází, jo, k vyšší přesnosti toho Ludolfova čísla, protože v těch vzorcích, tak tam by to, jakoby se přibližilo pomalej, jo. Takže teď to můžeme zavřít, můžeme teda udělat to srovnání, dík moc. Jo, tady jsem vlastně ukázal 5000x5000, tady jsem, jo, že tohle je vytážil z tohohle. A tady vlastně, jo, popisuju ty hodnoty, co znamenají. Jo, tady nějakým způsobem, když to odmocníme, dostaneme na 3 desetí místa. Tady je to v tom rozlišení 20000x20000. Jo, tady v podstatě jdu vidět zase ty hodnoty z té struktury, ale při tom rozlišení 20000x20000 a tady je prostě nějaký postup, jak se k tomu dostaneme, na 4 desetiny místa. Jo, tady je vlastně tabulka, jako to tak prostě nějakým způsobem to, ale je jasný, že prostě bychom potřebovali daleko vyšší a vyšší a vyšší rozlišení. Jo, takže to je jako malý postup. Jo, a já vám teď budu se snažit vysvětlit vznik týhletý struktury, jo, kterou jste teď viděli. No, že pro mě bylo zásadní prostě udělat nějaký krok nový, nebo začít nějak nově uvažovat, se prostě udělá novou definici čísel pomocí nekonečných křížek s výjimkou čísla 1, jedničku beru jako nekonečnou plochu, na kterou vlastně to číslo přidávám, je to jako celkem, a beru jedničku jako celek. Jo. Tu základní jednotlivou délku já prostě definuji jako celek. Jo. Protože jasný a logický, že prostě mezi prvočísla a složený čísla jednička jako taková nepatří. Jo, potom, co znamená ta prvočíselná vrstva? Nekonečné množství prvočíselných křížek na nekonečně velké čtvercové ploše. Ta čtvercová plocha je tam z toho důvodu, že ten moment je to nejpřesnější, jo, a vlastně se nejblíž limitně vlastně pomocí tohohle dokážu přiblížit k tomu Eulerova součinu, jo, jak jsem říkal. Jo, a vlastně potom vám ukážu ukázku tvorby prvočíselné křížky, kdy změna struktury bude pouze při vstupu prvočíselných hodnot a složená čísla hodnotu nespřesní. To znamená, že já když přidávám, jo, postupně do té struktury čísla, opakuju podmínku jako takovou, tak v ten moment, když já tam vložím to složené číslo, tak to dokážu odlišit tím, že to složené číslo mi nezvyšuje vlastně obsah, jo, černý plochy kolem té struktury, zanikne na té struktuře jako takový, už předešlý, původní. A tím pádem já to můžu uvažovat v ten moment jako o detekci prvočísel. Jo? Vlastně můžu tímhle tím způsobem odlišit prvočísla od složených čísel. Jo? Potom nemusím ani ty složené čísla řešit. Jo? To vlastně nějakým způsobem odpadne. A potom budu řešit průniky prvočíselných křížek, to vysvětlím, o co tam jde, ale v tom vzorci to už bylo patrný, že já tam odečítám nějakým způsobem kombinace mezi prvočísly, abych dosáhnul rovnosti toho Eulerova součinu. Jo. Že vysvětlím tu novou definici. Jo, mám nějakou nekonečnou plochu, tady jsou šipky. Jo, v podstatě patří to do množiny celých čísel, jo, vlastně není to složené číslo ani prvočíslo, to je jednička, protože to je nekonečná plocha. Jo, stačí to takhle s tím zarovnáním 0,0 a je důležitý, jo, si uvědomit, jo, že vlastně začínám od počátku. Ale jsou tam i jiné varianty zarovnání, ale musí se dodržet některé pravidla, vlastně to víc do hloubky, ale prostě když se
tohle dodrží, to zrovnání 0,0 prostě, tak to platí. Až budete psát článek z toho, tak bych spíš řekl, jedničce přiřadíme plochu, dvojce přiřadíme takovou mřížku a tak jako. No. Jako, aby to bylo líp, jakoby, aby se to jako líp no, někam dostalo, tak by to bylo lepší. Jo. Když řeknete nová definice čísla pomocí nekonečných nějakých čtverců a mřížek, tak to působí jak červený hadr na bejka. Lepší je jednoduché pojem pomocí složitý. A víte, ono najednou já mám se slovo definice. Jenom doporučení, vyhněte se slovu definice. Já rozumím, já přiřadíme, jedničce přiřadíme. Ale jde mi o to, že vlastně co to znamená, jo? Víte co, jo? Pokud to Ludolfovo číslo spojuje najednou všechny čísla, tak jsme někde jinde, než když ty čísla řešíme samostatně. Ne, v tomhle směru. Jenom jako, jak o tom mluvit, jo? Jo, já to beru, já ho děkuju, jako, pohodě. Jo, tady vlastně máme tak jako přiřadíme teda k prvo číslu dvě, tuhle tu mřížku, jestli teda dobře mluvím, s tím, že je dobrý si všimnout toho, že tady vlastně dochází k tomu, že se to tady jakoby opakuje. A to jsou bílý černý čtverečky a na bílý ploše. Tohle je černá plocha, tady tohle je černá plocha. Jo, to je tohle, černá. No, přesně tak. Obráceně, jo, tak dobře, to je černá plocha. Ale další věc důležitá je, že to zabírá tu jednu čtvrtinu obsahově, jo, jako když je to nekonečné. No, to je to, co jsem říkal, když mám náhodně dvě čísla, které jsou sudý, že teda ale na záhodě budou dělitelný, ne? Dělitelnost a dostanu jednu čtvrtinu pravděpodobnost. Jo, dobrý, tak jo. Jo, ale vlastně my jsme to odhodili, ten vzorec. Jasně, takže to v tom je. Potom tady máme tu trojku, jo, nebo tohle, jo, že teď jsou tady dva prázdný, jeden, jo, a vlastně to mám jeden, dva, tři, a třetí bude vyplněný, jeden, dva, a třetí bude vyplněný, jo, jestli je to snadno pochopitelné, tímhle tím způsobem. Vyplněný bílou barvou, teda. Bílou barvou, ano, přesně tak. A tady je vlastně to samý, to je čtyřka, jo, to je služební číslo, a zase jeden, dva, tři, a čtvrtý bude vyplněný, jo, jo, řeknu to takhle prostě laicky. Tady je pětka, jo, a takhle to pokračuje prostě, jo, zase jeden, dva, tři, čtyři a pátý bude vyplněný. No a tady prostě to pokračuje do nekonečna, tady se to už opakuje. Prostě já chci zdůraznit to, že tady pro mě je v tomhle ukotvená sobepodobnost. Jo, pro mě jako jo, osobně, tak tím řížce jako takový v ten moment je pravidelná a vlastně pokud se tenhle ten pixel nachází na jiném místě, tak je sobepodobný tomu. Takhle já uvažuji. Ale vy byste to mohli dělat jenom v jedné dimenzi, si myslím, ne? Ne. Protože tam na tým... My jsme už měli jakoby drobnou zpětnou vazbu. My jsme, to je fakt jako plošně. No, dobře. V tom, hlavně tam dochází k tomu, dobře, že tam máte tu úločičku, která se zaplňuje. Dobře, tak jo. My jsme měli jakoby tenhle ten návrh už od jednoho profesora. Jako, že by to fungovalo, protože on to viděl, ale v začátcích nebo v počátcích a nějak tomu nevěnoval pozornost. Ale navrhoval to, že by to šlo jako v jeden den. No. Jedna den, ano. No, no, přesně tak. Takže... zrovna 2D, ne třeba 3D, že abychom dělat ty kličky a... Dobrý, tak pokračujeme. To je zajímavý, jako, ale to je zajímavý dotaz, jo, že zajímavý, že to souvisí jako s plochou jako takovou, ale tam třeba, kdybychom měli nějaký trojrozměrný model, tak tam už těch výsledků nemůžeme dosáhnout. Jo. To je pravda. Jo, takže já jsem teď chtěl naznačit to, jak já vnímám tu subjektivnost teď v těch mřížkách, se to tam takhle nějakým způsobem opakuje. Zase tady máme postup, můžeme jako? Jdeme na to. Jo, já to teď budu vysvětlovat v reálném čase. To zavři. Já zavři to. A teď dělej soubor nový. No třeba 500x500, aby to bylo rychlý, no. A je to, prostě my to uděláme jenom jako do nějakých malých, ale tam už ten princip je pochopitelný, jo. Tak dej filtr, vykreslit. Vzorek, bříška, tam nastav tady dvojku, tady nulu,
tady budíš. Teďko to zkus větši tady do toho rohu. Ještě, zkusat. No, tak tady je. To už nemusí. Nahoru. Máš to úplně nahoru. Takže soubor, nová vrstva, teď tam přidáváme trojku, jo? Jako pro velký slov. Já mě jde o to, abyste viděli, že tady je prostě ten druhý prostě vybarvený. Ten nemohu. Jo. Tak nová vrstva. Teď ty díla. Vidíš. Dej filtru. Vykreslit vzorek, bříška, tady to trojku, dvojku, tady jedničku, aby to měl zarovnaný budíš, teď to zase tady první, druhý, třetí a vyplněno. Teď dej přidat, dej si tam ty vrstvy, který máš tam. Tam dej přidat. Přidat? Jo, a vznikne tohle. Jo. Jo, a teď máme se, k čemu tam došlo. Došlo tam k průměru. Co se stalo s těma dvěma obrázkama teďka? Zároveň, protože jsme tam přidali dvě prvo číslo. Tak, došlo k průniku, ale i k zaplnění. Když se sešly dva černý, budeme řešit ty bílý. No, že když překryju mřížku 2 a 3, jak jsem to teď udělal s tím zarovnáním 0,0, tak dojde k tomu, že dojde jakby k průniku nebo k tomu, že se ty dvě mřížky překryjí v bodě, kde se znamená, že tam, kde se mi ztratí hodnota ty druhý vrstvy, tak tam se ty čísla násobí. Vlastně tam, kde se mi to překryje, tam dojde k tomu, že 2x3 se vynásobuje. Takhle se to dá prostě vizuálně vysvětlit. A zároveň, protože je to prvo číslo, ta trojka, a není to složené číslo, tak zároveň dojde ještě k zaplnění kolem toho, kolem té původní struktury. Vysvětlil jsem to trošku, nebo to mám zrovnu zlovu. Ono by bylo nejlepší, jako to já to chápu, ale já bych třeba slova, jo. Černý barvě 0, bílý barvě 1 a napsal ten algoritmus. Čili ty možnosti, co jsem přestal. Setkají se dva černý, vlastně 3, že jo. Černá setká se černým bílým a setkají se dva bílý. No, tak Když se setkají dvě černý, dostanete černou. Když se setkají dvě bílý, tak dostanete co? Když první vrstvě je bílá, bílý vrstvě je bílá, tak ta třetí vrstvě bude co? Na tom konkrétním místě. Jako v jaký češi, kterou tam teprve budu dělat? No, konkrétní čtvereček si vybereme. Jsme vyrobili no, a bude věřní vrstvě. Třeba v 600 by měla být. Já to zkusím teda tady zkusit. Jo, tak tady se zaplnili. No. Ještě to opakuj to pořád. Jo, a někde to zanikne. Tam, kde to zanikne, tak je ty šestinásobek. No. Takže ze dvou bílejch dostanete černou. Je to tak? No, ale asi jo. No. Já mě jde o to, že tam, kde se vám vlastně začne opakovat ta perioda vynásobení 2x3. To už je váš model. No, to je můj model. Mě zajímá, co se stane s tím obrázkem. Dobrý je tady v tomhle rohu nahoře. Jo. Když se tam podíváme, co dělá trojka třeba. Trojka z černý vznikne bílá. Jo, jako tak, ano, ale ta dvě je šestka, tak ta bude tu bílá. Jo, to vám rozumím. No, je bílá. Jo, tam, kde dojde ke kombinaci těchto dvou prvočísel, tak tam bude bílá. A tam, kde vlastně nedochází a bude to prvočíselná hodnota, tak tam v podstatě v ten moment... Jakoby průnik je bílej ploch, ne? No, je to průnik bílých ploch, no, po šestinásobku v tenhle ten moment. No, no, no. Potom opakuje jenom je kročná. Já jsem nevěděl, co je prvek a co je prázdno, jo? Nebo teda... Co je prázdno, to je ta černá půlka, to je ta jednička. To je ta jednička, jo? Ne, sjednocení bílej ploch, no. Čili to je jako logický... Or, no. No ne, nula je černá a jednička je bílá. Pak je to on. Vlastně ty problémy byste viděli v tom 3D modelu, co jste... Jo, já bych chtěl potom taky zdůraznit, že je dobrá taková
představa ve 3D modelu už jenom těch prvočíselných mřížek nad sebou, protože tam dochází k těm sloupcům jakoby takovým, kdy vlastně vidíme veškeré ty kombinace, jak se najednou vyhodnou. Ano, jasně. Ne, tak je to jasně, děkuji. Je to jako hra postanovosti. No je to, je to. A to jo, ale jde o to, že se to hodně blíží k tomu velkému číslu jako takovému a my můžeme uvažovat o těch číslech jak najednou. No to je ta plocha, to je zajímavý. No. Jo, z toho důvodu, že to je hlavně prezentované, protože z tohohle důvodu jako, pro nás je to zajímavý. Jo. Jasně, že tohle není efektivní řešení na rozklad jako složený čísla na prvočinný tele nebo něco takového, to v žádném případě, ale my se tady zabýváme nějakou dost jakoby elementární podobou vlastně toho, co ty prvočísla vůbec znamenají, jestli vůbec jako z principu prostě na těch prvočíselných hodnotách závisí nebo ne. A chceme to jakoby hlouběji poznat, víc do podrobna v tomhle směru, jo. Určitě to nechceme používat teď k tomu, aby jsme rychle rozkládali prostě složený čísla na prvočinný, to v žádném případě, jo. Že to erastovosti to v určitým směru je. Ale když člověk začne uvažovat o tom, tak my používáme mřížky ve 2D prostoru. Jo, já nevím, jestli takhle to původní erastovosti to vypadá. Ne, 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 tady jak říká tady Tomáš, je to daný tím, že... Teď tam budeme přidávat složený číslo. Teď jsme tam přidali dvě prvočísla, teď tam přidáváme složený číslo. Ne, ne, to je jenom ten dvoudimenzionální problém je daný tím, že vy počítáte pi na druhou lomeno 6, což je hodnota Eulerovy funkce v bodě 2. Ano. Ta dvojka je ta dimenze. Ne, ne, Eulerovy funkce, zeta funkce, no, zeta funkce. Tak to máme jako čtvrt, dvakrát dva, protože to máme n na druhou, jo. Jo, při těch vyšších hodnotách nějak je to potom jako čtyřrozměrné, šestirozměrné. No, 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 ale zase byste dostali píčku, pi, no, jasně. Tak dvojrozměrnost je v tom, že já chci jakoby každý to prvočíslo s každým prvočíslem do toho vztáhnout, ne? Tak, to jsou ty vztahy. Tak, jo. Jo, máš to teď filtr. Vykresli vzorek blížka. Teď jsem dej čtyřku, ne, jsem dej trojku. Čtyřku, tady dej. Jedničku, vidíš. Jde o to, že jsou tady tři prázdné místa, čtvrtý je vyplněný se zrovnáním 0,0. Co jsi udělal? No, jenom jsem to přijel, aby to šlo vidět tady. Jo, a teď to zkus přidat. To se nic nestane, no. To je vidět, protože ty bílý prostě už tam jsou. No. Jo, takže tím se odliší ty složené čísla od prvního čísla jako takový. A když to budeme opakovat, mám to opakovat ještě dál? Ne, to není nutné, tady je vidět, že to je periodická struktura. To znamená, že prostě ty složené čísla jste rozdělili od prvo číslo, jako kategorie, třeba bude řešit číslo. No, tam ještě dejte pětku, zvětší se ta perioda, že jo? Že tohle jako... Je filtr? Vykresli? Vzorek, říška, teď 5, 4, tady 2, vidíš. To s tím souhlasí, že to je rastoucí, to je podvojí rozměr, to s tím souvisí. Ale neznamená to vlastně jako, že by na to nic nebylo. Začneme obrázky. Prosím? Jo, jo, ale říkám, jako erastovosti to pro mě už znamená jako něco úplně elementárního, co jako člověk nebere za zajímavost. Jedné dimenzi, jo. Ano, přesně tak. A takhle, jo, vidíte, že došlo k změně. Jo, když se to přidá další prvočí číslo. A takhle to, furt se to, zvyšuje se ta perioda. Ale čím dál méně, kvůli těm prvočí číslu může říknout. A my se prostě vyměně blížíme k tomu uzavřenému tvaru pí na to. Přesně. Takže to asi stačí teď pro názornou ukázku z toho důvodu, že ještě bych chtěl jednu věc. Jo. Tam, kde se teda střetnou ty prvočísla, tak dochází k tomu, jo, kde se to překryje. Na tom jsme se shodli, to jsme pochopili nějak, kde se to překryje. No. Tak to je vlastně vynásobení. Když budu mít tři mřížky nad sebou, tak se mi vynásobí všechny najednou, ty kombinace. Jo, souhlasíte se mnou? Jo, jo, že tam dochází k veškerým kombinacím. Jo, že já můžu definovat pomocí těch nekonečných mřížek to,
že když tam dám 3-4 prvočísla, tak najednou dojde k tomu, že se vyhodnotí tímhletím modelem veškeré kombinace mezi nimi. Říkám to správně? No, takže z tohohle důvodu, jestli tohle nemusím vysvětlovat, tak můžeme pokračovat dál. Jo, já jsem si to tady vypsal, protože já jsem si hledal nějaké pravidelnosti a zajímalo mě to víc, protože ze začátku s tím jsme poslali ty vzorce a já když jsem se snažil během té práce prostě nějak na to připravit a tak jsem to prostě zkoušel ještě víc zkoumat hloubky z toho důvodu, protože vím, že je to obecný a dalo se potom z toho při výzkumu a odvodit spoustu věcí, jakože já na to ten čas nemám, ale jsem prostě něco narychlo nějakým způsobem udělal. Ty podmínky nemám fakt jako dostatečně na ten výzkum. Průnik jel spíš sjednocení. Tak sjednocení, no. Když se sjednocujou bílý čtverky. Ale to je terminologie, no. Jako asi, ale, že používám něco jiný slova, to je pravda, jako za to se omlouvám teda. Dobře, já to chápu, tak sjednocení budu používat radši dobře. Jo, takže já vlastně, když vezmeme ty dvě prvočísla, tak dojde k tomu, že když budu mít ty nekonečné křížky, tak se vynásobí. Automaticky jsem zjišťoval to a potom to vysvětlím proč a z jakého důvodu. Jo, tyhle vlastně vlastnosti počítám sem, kolik je sudých a lichých. Co to vůbec znamená? Takže sudý je 2x3 a lichý teda 1 dělitel prvočísla. Je to jako srozumitelný tady to? Jo. Jo, a já jsem vlastně řešil poměr počtu mezi S a L, jo, co se vlastně děje mezi prostě sudými a lichými v tom konkrétním daném počtu. Protože jsem si uvědomil jednu zásadní věc, že těch prvočísel prostě řídne a těch kombinací čím dál víc přibývá. Tak mi to přišlo dost zajímavé v tomhle směru a začal jsem tady tohleto víc jako zkoumat podrobná, hledal jsem tu nějaké pravděpodobnosti. To je jako zajímavost, ale to je jenom jako zajímavost, já jsem to teď prostě to, nebo pro mě jako prostě se to zjistilo, že tam dochází k tomu, že když to vynásobím a potom mezi sebou vydělím, tak dostanu prostě jedničku. To znamená, že když tohleto vypočítám a tohleto roznásobím, tak dostanu jedničku. Jo, ty kombinace jako takový v podstatě v tomhle moment jsou pravidelné. Mm-hmm. No, já jsem tady udělal pár příkladů v tomhletom směru, to je prvočísla 2, 3, 5. Jo, že opravdu jsem si to, teď jsem si vypsal veškerý kombinace mezi těmi prvočísly. Jo, v podstatě tady to, tohle jsou lichý, sudý, lichý. No. A tady vlastně jsem, tady je to pokračování, to je ta druhá tabulka, kde vlastně je to 3, 4, už se to blíží víc k jedný, tady je to 1, jo, prostě ty kombinace jsou pravidelné, o tom jde, jo. Jo, na to se prostě zaměřuju. Jo, tady je vlastně víc zase, jo, to narůstá ten počet kombinací, těch prvočísel ubývá, jo, takže tohle je hodně zajímavý pro mě jako osobně. Jo, potom tady mám nějaký další pokračování, to je ta druhá tabulka, zase tu, jo, vidělím, zase se mi to blíží jedný. Jo, tady vlastně už jenom, to je poslední jako, jo, na ukázku, jo, co se děje. Jo, a když jsem si to takhle jako vypsal, je jasný, že potom, když si tam budu přidávat dál, tak se budu přibližovat k jedný, a až prostě to bude skoro jedna prostě. Jo, a tady vidíte, že se to dvojnásobuje, tady je to vždycky jeden. Jo, to záleží na tom pořadí, jako, jo, ale prostě obecně to takhle platí, jo, že ty kombinace opravdu jsou v tomhle tom směru pravidelné. Tady jsem chtěl hlavně upozornit na to, jo, že nekonečné množství členů prvočíselné vrstvy ve vzorci, to jsou prostě ty členy, jak jste viděli postupně, 2, 3, 5, 7, jo, jak se to celý prostě zvětšuje, tak se rovná nekonečnému množství členů Eulerova součinu ve vzorci, což je to pro mě jako by ten rozklad toho Eulerova součinu. A potom ty Bernoulli tvary uzavřený, tak se využívají do Eulerova součinu, to jsem chtěl jako zdůraznit. No a to jsou ty zajímavé vlastnosti té prvočíselné vrstvy. Já jsem ukazoval tu strukturu a co mě přišlo osobně jako zajímavý. Tam je vidět krásně Bentrandův postulát, to musím potom vysvětlit. Když já půjdu a budu vyplňovat ty prvočísla v té struktuře jako takový, tak já můžu 100% přestat v té polovině té úlopříčky. To znamená, že vlastně potom ty zbylý v té polovině už jsou prvočísla, jo, a můžu tímhle tím způsobem jakoby najednou zjistit, jo, prvočísla vždycky od té druhé poloviny, prostě té plochy do konce. Jo, a vlastně potom jsem chtěl ještě ukázat ten elementární princip prvočíselnosti, jakým způsobem
my můžeme vlastně ty prvočísla zjednodušit do hodně zajímavé podoby. Jo, kdy vlastně ani na té prvočíselné hodnotě v ten moment nezáleží, ale spíš záleží na principu. Jo, a to je pro mě taky dost důležitý. Jo, výhoda není třeba znalost prvočíslo, prvočíslo určuje první mezera po následujícím prvočísle od počátku. To jsem chtěl jako trošku zdůraznout. A ještě se potom chtěl vysvětlit, kdo to znáte, jako co je Bertrandův postulát určitě. Možná to je 9 hodin, jestli to máte teďka jenom, to je jenom jeden slide. No ono potom jakoby, jsem chtěl ukázat zase tu strukturu a ukázat vlastně ty poloviny, jak to tam je, na té plošce, že najednou se dají zjistit ty prvočísla, jo, na té ploše, na té poloviny dokonce, jo, že to nemusím dělat celý, v podstatě, že potom stačí vyplnit celou úvodčičku. Jo, to dokázal Čepišev, že je mezi každým N a 2N prvočíslo, to jo, to je znamení. Ale vlastně k čemu se to třeba příklad vidí těm informatikům, jo, že se to dá nějakým způsobem v praxi využít. Jo. Tím, že já potom vlastně zase přejdu tady a budu vysvětlovat tyhle ty dvě věci v tom gimbu, to je v plánu. Chtěl jsem říct, že vlastně ještě shrnout, já jsem to pořád nazval, jako mám to nazvaný definice číslo pomocí nekonečných křížek, tak jsem řekl, že jako není třeba řešit složený čísla v ten moment, není třeba znalosti prvočísla, to prostě vysvětlím, z jakého důvodu. A třeba řešit jen ty průniky těch prvočíselných vrstvech, těch hodnotách, těch kombinacích a potom tady mám něco vytažené jako lichý a svůj počet dělitelů průnikých prvočíselných vrstvech závisí na celkovém počtu prvočísel od počátku, lichý a svůj počet prvočísel. Jo. Záleží jen na počtu, nezáleží na prvočísle. Takže, jako, nebo chcete si dát pokud? No, já bych udělal přestávku teď a pak. Můžeme pokračovat. No, no, my jsme to měli skoro takhle na plánu, takže tam nějaký patří nebo slajdě to. Dobře. Takže otevřeme tu druhou polovinu té úvodčičky. To zavřu. Do té poloviny tady 2500, protože to bylo řešení 5000x5000. Tady nevidím na pravé straně právě to. Já to udělám od jedničky. A tak to zkus posunout, můžeš to posunout? Nahoře. Ne tohle, ale musím se... Tady je ta polovina. Jo, tady vidět ta úlopříčka. Jo, tak je po té úlopříčce, protože v té polovině vlastně, kde mě to stačilo tu strukturu udělat do té poloviny, chci vidět, a potom ty mezery vlastně od té poloviny, jo, do konce toho, to se čeho, tak jsou prvočísla. Takže logicky. Jenom jsem prostě chtěl zdůraznit to, že vlastně tady nějakým způsobem, jo, pomocí této třeba metody, tak takhle se pomocí těch mezer dají vlastně do té druhé poloviny vypočítat všechny ty prvočísla nebo zjistit. A tak zkus, chcete to vidět? Jako, jak to no, ukažte to, no. Jo, tak zkus to nést pomocí té vločičky. Jo, tady je zajímavý třeba, když takhle posouvají, jakým kombinacím tam dochází. Jo, že opravdu to vytváří různý, jako pokud by se to oddálilo, tak tvary. Pro mě. Jo. Jo, je to iluze, je to iluze určitá. Já hraju na rozlišovací schopnost vnímání jako takovou. Nevím, jestli mi rozumíte, nebo to chcete nějak vysvětlit rozlišovací schopnost vnímání. Jako dá se to nějak matematicky popsat tady to? No to nevím, ale my také milujeme prvočísla tady, jo, to jsme to, jako, tak, proto jsme tady, jo. Ne, já jsem nakladzený, jo, já to nemám jednoruchý vůbec, ale...
Tak tady jsme vlastně. Jo, takže tam tady od tohleto místa vlastně, jo. Vejš, je to tady. Tak v podstatě dojde k tomu, že ty mezery jsou vždycky prvo čísla, jo, dá se to prostě zjistit pomocí XY, když úředníci v tom ten moment. Jo, prostě už mě osobně stačilo to, že jsem si udělal tu úlopříčku celou třeba a překryl jsem tím režimem přidat programu linku. Teď to zavři a ukážeme ještě jednu zajímavou věc, že vlastně můžeme pomocí těch mezer postupně od počátku zjišťovat ty prvočísla bez toho, že bychom je dopředu znali. Jo, já poukazuju na to, že nepotřebujeme jako ty hodnoty konkrétní, a že jde spíš o nějaký princip, kde se něco točí pořád do kolečka. Jo, furt se to opakuje. A pro mě je to taky dost důležité, protože je nějaká hlubší úvaha o tom, co vlastně ta prvočíselnost znamená. Dej soubor nový 500x500 třeba. Teď vykreslit tu mřížku. 2. Ono se to potom otočí ta barva, má to chtěl pozornit, takže to tam vůbec neřešte, že tam byla plocha. Tady dej zase tu dvojku, jedničku, tady nulu, teď budíš. A teď je vlastně, jo, tady tam mřížka, ta zabírá jednu čtvrtinu, jo, tu plochy, teď to otevři tady asi to zvětšit. Je to pocit, co? Tak je to zrovna ne. Jo, a já říkám to, že tady ta mezera v ten moment, jo, tak já si můžu zjistit v ten moment si změřit tu vzdálenost, jo, od toho zarovnání 0,0 a říct, že tahle ta první mezera je 100% prvočíslo. Když to takhle budu opakovat, tak vždycky ta první mezera za tou úhlopříčku, která se takhle rýsuje, tak bude vždycky prvočíslem. A ono bylo to, že já potom jakoby v ten moment nemusím znát, jo, v podstatě dopředu žádný prvočísla a zjišťuju to jenom pomocí té první mezery za tou zvětšující se úhlopříčkou. Rozumíte? Jo, že moje představa je taková, že se tam furt něco točí. Pořád do kolečka, pořád se to opakuje, jo, je to jedna podmínka, furt se tam něco točí. Jo, což je pro mě jako zajímavý v tom směru, že já třeba dřív, když jsem neměl jakoby takový, neřeknu takový znalosti, ale neměl jsem jakoby takovýhle přehled za tím, který mám teď v současné době ohled v oblasti teorie čísel, tak já jsem znal třeba jenom to Erastovo síto jako takový a tam vlastně třeba když budeme mít prvočísla 2, 3, 5, 7, tak víme, že 100% pomocí tady těch prvočísel můžeme do 49 zjistit 100% veškerý prvočísla. Jo, takže tady je to trošku divný. To se dělá do bodmocně, jo. Jako, jo, vlastně tak do bodmocně. Ta bodmocně tam hraje strašnou roli, jo. Stačí, jo. Jako, já vám ukážu potom v následujících slide, co se tam ještě dál jako děje s tou bodmocně, jo. Protože je to zajímavé, jo. Já prostě v podstatě teď to zavři, půjdeme do prezentace, protože my jsme teď rozebírali nekonečné mřížky, ale já jsem z toho odvodil konečné mřížky ještě zároveň. Jo, a moje inspirace byla taková, no, definice čísel pomocí konečných mřížek jsem udělal. Jo, takže budeme prostě přiřazovat ty čísla pomocí nějakých konečných mřížek. Tak tady jsem napsal, že to odvozený z nekonečných mřížek. Potom vám ukážu nějakou tabulku, kde je n na jednu polovinu na zjištění prvočísla od jakéhokoliv zvoleno n. Stačí jednotkové délky od n na jednu polovinu. Silnější tvrzení Benderodova postulátu a potom vám ukážu dvě struktury v rozlišení 100x100. Ukázka rozdílu mezi konečnými a nekonečnými mřížkami, identické zjištění prvočíselnosti. No, takhle vypadá, to je to samé, prostě ta jednička je pořád to samé. Ale co je důležité, já jsem to tady napsal, že u té nekoneční plochy to zabírá jednu čtvrtinu. Tak já jsem to potom dokázal pomocí určitý tabulky, tuhle tvrzení. Tak já, protože jsem tady viděl tu jednu čtvrtinu, tak mě napadlo prostě, jestli by to nestačilo na zjištění prvočíslnosti. Když budu mít čísla prostě popořadně, 1, 2, 3, 4, 5, budu řešit obecně jenom jednotkový délky. Protože na té prvočíslnosti tolik nezáleží, ale záleží na něčem jiném. Tak z toho důvodu jsem začal takovýmhle způsobem uvažovat
a vzal jsem si tuhle tu čtyřku, kterou jsem viděl tady, tak první tam Břiška bude mít 4 body. Takhle jsem začal uvažovat. Já vám to potom dokážu, jo. A tohle je jasně, že není ruka, to je nějaká inspirace. Jo, potom tady je devítina, tak jsem vzal u té trojky 9 bodů, že to bude zabírat se stejným zarovnáním 0-0. Jo, tady už je, jo, vidíte, jo, já to tady mám takhle jakoby ohraničený, že uvažuji o koneční mřížce na nekoneční ploše. Jasně, jo. Jo, tam je 16, tady je 16 bodů, tady je 25, tady je 25 bodů a tady vlastně to budu vysvětlovat pomocí tabulky. Takže když já si vypíšu prostě takhle čísla po pořadě 1, 2, 3, 4, 5, 6 až do nekonečná, tak v tomhle tom, v té první řádce téhle tabulky a v tomhle prvním sloupci, tak jsou prvočísla i složené čísla a od toho druhého řádku takhle dolů po té úlobčíšce, tak budou vždycky složené čísla. Mm. Jo. A já jsem si uvědomil prostě, že tahle ta polovina je identická, tak ji můžu odstranit z té tabulky. Jsem ji odstranil a vlastně potom jakoby jsem řešil to, že se tady objevilo takové pravidlo, že tady mám nějaký prostě jednotkový délky, třeba začínám číslem 5 a končím čtvrtce. Jo, tady mám 6, končím čtvrtcem, 7, končím čtvrtcem, jo, a vlastně vždycky končím na té úlobčičce, kterou jsme viděli i v té struktuře, jako takový. Jo. Takže když budu pokračovat dál, tak jsem si říkal, co jakoby na zjištění provozčíselnosti minimálně potřebujeme. Jo, a já jsem třeba zvolil ten otevřený interval od 9 do 18, jo, chtěl jsem prostě jenom obecně zjišťovat, co, jaký minimální informace na zjištění té prvočíselnosti potřebujeme, jo, od mezi čísly 9 až 18. Já jsem to tady zvýraznil, je zřejmě, nebo tady je to velmi patrný, že vlastně do té devítky tady ty jednotkové délky nepotřebujeme, tak je nemusíme vůbec řešit. Takže vlastně potřebujeme od té čtyřky, že tady hraje ta odmocněna N velkou roli. Je to pochopitelný? Jo, to je známá věc, no prostě. Je to známý tady to? Tohle jsou známý věci, no stačí prostě, když zjišťuje, jestli je nějaký číslo složený, tak stačí dodělit prvočíslama, které jsou menší než odmocní na to dané číslo. Jo, ale jde o to, že tady no, jsou postupně jdoucí ty jednotlivé dálky. Já tady vynechávám ten zbytek. No, dobře, no, ale tak je to podobný. No, tak jo, pokračuj. Jako já teď přemýšlím, jestli je to úplně identický, opravdu. No, tak to asi. Na další diskuzi. Jo. Jo, jsem tady jsem třeba zvolil tuhle tu hodnotu, takže do té sedmičky jako takový to můžu úplně vynechat a vlastně to, co je zvýrazněné zeleně, to potřebuju na zjištění provozčíselnosti v tom otevřeném intervalu mezi 42 a 49. Jo, tady je vlastně druhá část a potom vlastně tam je to, že v té už polovině to nepotřebuju. Jenom jsem se tady chtěl zmínit o tom, že potom jsou nějaký podposloupnosti, pomocí kterých se můžou vynechávat dvojnásobek, trojnásobek, pětinásobek, jo, a najednou. Jako třeba posloupnost 1 plus 4 plus 2, když se bude periodicky takhle opakovat, tak nám vynechá číslo, které nejsou dělatelné dvoma a třema. Ale ono to pokračuje dál, dělat těch posloupností a nekonečné množství, a potom mě zajímalo, jaká je tam ta efektivita v tomhle tom směru. Jo. Jo, že jestli to má jakoby nějaký potenciál nebo ne, pokud bych uvažoval o tom, že tady v podstatě vynechávám to N na jednu polovinu a využil bych těch, řekněme, nevím, posloupností, já jsem říkal optimalizace nebo to a to jedno, posloupností, na to, že bych to vynechával zároveň ještě. Tak tuhle to mi vrtá hodně hlavou, jako popravdě. Jo, že vlastně tam se to nějakým způsobem, je tam jakoby zajímavá efektivita v určitých datech, tak to chci říct. Jo. Pokud bych na tohle nasadil ještě prostě třeba to, že vynechám každý druhý, třetí, pátý, sedmý, jedenáctý číslo a ještě o to N na jednu polovinu nebo do toho N na jednu polovinu nepotřebuju ty jednotkové délky, tak se mi to zdá zajímavý. No. Jo, a potom tady chci říct, čím by se dalo, jo, teď to řeknu takhle, čím by se dalo dokázat Legendrovu domněnku. Legendrová domněnka to je to, že mezi dvěma po sobě jdoucími čtvrci vždy existuje prvočíslo minimálně. Jo, tady v podstatě zjednodušeně se to dá říct takto, představte si posloupnost čtvrců 1, 4, 9, 16 až do nekonečna. A Legendrová domněnka říká, že mezi každými dvěma čísly této posloupnosti najdete alespoň jedno prvočíslo. Pokud si vezmeme základnu třeba 7, tak dva po sobě jdoucí čtvrtce jsou 49 a 64 a mezi nimi existuje ne jedno, ale hned 3 prvočísla. Zda to tak ale funguje, až do nekonečna nevíme.
Samozřejmě pro vyšší hodnoty základny jsou mezery mezi čtverci větší a větší a vejde se do ní prvočísel daleko víc. Prvočísel sice obecně ubývá, ale zvětšování mezer mezi čtverci tento proces více než kompenzuje. Podívejme se na to nejprve graficky, ale to už si tímhle tím končím. Jde o to, že tady to končí, ty jednotkové délky tady končí prostě vždycky tím čtvercem, jo? S tím, že když by platilo a byli bychom schopni dokázat, že vždycky mezi tady těma dvouma číslama v řádce existuje minimálně jedno prvočíslo, tak automaticky dokážeme, že i mezi čtverci existuje minimálně jedno prvočíslo. Jo? Proto jsem to tady zmínil, jo? Jakým způsobem třeba by mohl v budoucnu vypadat důkaz té Legendrovy domněnky. Jo? Jo? To taky už dál asi nemusím vysvětlovat. Ale... Jo, a tady jsem chtěl upozornit na to, jak ty dvě struktury vlastně u těch nekonečných mřížek a konečných mřížek vlastně jakoby jak to střídne. Jo. Jo, jak je tam jakoby rozdíl v tom, že u tady těch konečných mřížek ještě můžeme tady vynechávat v tom rohu ty body. Jo, jo do N na jednu polovinu. No a potom jsem chtěl zmínit jednu věc, je to dost zajímavý, já jsem to našel v knize Posedlost prvočísly a potom ještě v jedné diplomové práci, mám nějaký dva zdroje, a to ekvivalentní tvrzení Riemannovy hypotézy, možná znáte nebo ne? Znáte? Mám to přečíst? No tak to přečíst. Jo, je to citace vlastně Knihy Posedlost prvočísly od Johna Derbyshera, nevím, jak se to čte. Existují také nepřímé přístupy, máme například větu 15.2, která se týká funkce M, která vznikne akumulováním Mobiova. Jak jsem uvedl, ta je přesně ekvivalentní Riemannově hypotéze. Odborník na analytickou teorii čísel Denis Hejhal z Minnesotské univerzity ji skutečně používá v přiblížení jako přiblížení té Riemannovy hypotézy nematematickému publiku, aby nemusel zavádět komplexní čísla. Tady říká, že máte Riemannovu hypotézu, necituji přesně jeho postup, jen parafrázuji. Napište všechna přirozená čísla počínajícím číslem 2, pod každé číslo napište jeho rozklad na prvočinitele, nevšímejte si čísel, jejíž rozklad obsahuje druhou mocninu, nebo jakoukoliv vyšší, která nutně obsahuje kvadrát, a označte jako pány všechna čísla se sudým počtem prvočinitelů a jako orly ta, která jich mají lichý počet. Tak vznikne nekonečná posloupnost pane a orlů, tak jako při pokuse s házením mince. Tady je to jakoby příklad nějaký rozepsané, jo, že tohle je orel, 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 tady už je sudý počet, tak je to pana, jo, tady je to orel, orel, jo, takhle prostě je to, jo, tam jsou výkyvy prostě, jo, jsou tam prostě, jo, nějakým způsobem, jo, to z pohledu, jo, tady z tohoto pohledu prostě to s vysokou pravděpodobností v žádném případě nejde dokázat tu Riemannovu hypotézu. Jo, když bychom to takhle rozepisovali, tak je jasný, že nějakým způsobem tam člověk jen tak nějakou pravidelnost v něčem neuvidí. Jo. Já nerozumím tomu, nevšímejte si čísel, co to znamená jako? Nevšímejte si čísla, když rozklad obsahuje druhou mocninu. No, tak to jsou čísla třeba například dvě. No ne, to já bych, to jsou čtvercový a nevím, kubický. Je tam vlastně na vyšší než jedno. No a ty se jako vyškrtnou z toho, nebo co? Ano, jo, ty se s tom nepočítají, to je ekvivalentní tvrzení Riemannovy hypotézy. Proto to zmiňuju, ale musím to zmínit prostě. No ne, tak pokračuj. Jo, že opravdu mi to vrtá hlavou, jo. Že já ještě jsem chtěl podotknout, že z klasické teorie pravděpodobnosti dobře víme, co můžeme očekávat po velkém počtu n hodů mincí. V průměru dostaneme polovinu panem, polovinu hodů, ale samozřejmě sotva kdy dostaneme přesně tento poměr. Předpokládejme, že odečteme počet panen od počtu hodů nebo obráceně podle toho, které číslo je větší. Jaký očekáváme, že bude tento přebytek? V průměru je to N na jednu polovinu, o tom jde, jo, že prostě tohle to tam figuruje strašně moc, jo, a že tam nějaká souvislost. To je známo už 300 let od dob Jakoba Bernoulliho. Hodíte-li pravou mincí milionkrát, dostanete v průměru přebytek tisíce panen nebo orlů. V průměru, jo, prostě, jo, to znamená, že jsou tam prostě nějaký drobný výkyvy, ale čím dál a dál jdeme do větších a větších čísel, tak se to prostě limitně blíží, jo, k té jedné polovině.
teoreticky, pokud ta Riemannova hypotéza zaplatí, tak by to mělo fungovat i na ty samotné kombinace mezi toho čísly jako takový, bez těch kvadrátů čísel, kde je ta mocnina prostě vyšší než jedna. Můžete dostat více nebo méně, ale v průměru po konvenci budete házet stále dál, takže n roste do nekonečna, velikost přebytku s tou rychlostí vzrůstá, a to rychlostí, která je menší než n na jednu polovinu plus epsilon pro každé jakkoliv malé kladné číslo epsilon. Přesně jako v naší větě 15.2. Já se to vytáhnu přímo z knihy Posedlost prvo číslo, je to prostě citace, máme nějaký zdroje, odkud jsme to brali. Jde mi o to, jestli to znáte, tohle ekvivalentní tvrzení nebo ne. Já jsem tu knihu přečetl docela, nebo jsem ji četl často, tuhle tu knihu, jo, s tím, že si myslím, že jako to platí, tohle ekvivalentní tvrzení. Skutečně naše věta 15.2, která je ekvivalentní Riemannově hypotéze, říká, že funkce m roste přesně jako přebytek při pokusu s házením mince. Jinak řečeno říká, že číslo bez druhých mocnin prvočinitelů je buď pana nebo orel. Má sudý nebo lichý počet prvočinitelů s pravděpodobností 50 na 50. To nevypadá nijak nepravděpodobně a může to tak opravdu být. A pokud to nějakým způsobem dokážete, tak jste dokázali Riemannovu hypotézu. Jo. To mi vrtá prostě hlavou osobně, protože vlastně během těch mřížek jako takový se ty kombinace prostě mezi prvočinitelů objevily a ty pasují přesně do tohoto ekvivalentního tvrzení Riemannovy hypotézy. A já v kombinacích osobně nevidím žádnou nepravidelnost jako takovou. Jo. Chci prostě zdůraznit na tuhle věc. Já nemám prostě zkušenosti s formou, ale chci pozornit na tuhle věc, že opravdu v kombinacích, ty prvočísla můžeme teoreticky prostě zaměnit, tam je jenom násobení operace, my je můžeme zaměnit za jakýkoliv znaky, ale ten počet dostaneme ten samý. A proč je tam ten přebytek? No protože je tam to násobení, protože je tam to n na jednu polovinu. Jo? Takhle já uvažuji, z toho důvodu to říkám. Jo? Pro mě jakoby Riemannova hypotéza platí z těchto těch důvodů. Jo, já chápu, že to nebyl mít snadný vůbec v žádném případě, jo, tomu rozumím, ale říkám vám to takhle prostě, jak to vnímám, jakým způsobem, jakoby kudy jakoby by se to mělo jakoby ubírat, jakým směrem. Jo. Jakým způsobem by se třeba například Riemannova hypotéza budoucnost mohla napsat do nějaké formy, která by byla publikovatelná? V tomto směru opatrný, ale já říkám, že ta Riemannova hypotéza platí z těch určitých důvodů. No, za to je $1 000 000, to je kopru. Ne, já to nedělám jakoby kvůli penízu. Během té přípravy tak jsem na to narazil, jo? Jo, já chodím normálně do práce a tady to, ale jasný, že tady nejde ani o ty peníze, ale o to, že pokud by se Riemannova hypotéza dokázala, tak by platili další matematické věty, které jsou odvozeny. Jo? Jo, to zabezpečení dat teď v tomhle směru, tak hraje na to, že Riemannova hypotéza platí. To je další věc. Další věc je to, že vlastně tady, když jsme měli nějakou strukturu a tak jsme jakoby trošku hlouběji nahlídli do podstaty té prvočíselnosti v určitým směru, kde já vidím další možnosti výzkumu. Opravdu, jo. Opravdu, já vím, že kdybych se tomu věnoval naplno, tak to odvodím další vzorce. Já vím, kudy by se ten výzkum měl ubírat, jo. Protože si to dokážu představit, že to je velmi obecná podoba a díky tomu, když máte něco obecného, tak z toho můžete odvodit daleko víc věcí, než když bychom řešili nějaký konkrétní příklad. Vlastně já tady mám ještě jiný zdroj, kde to je to samý, jo, je to diplomová práce, Tomáš, přece doufám, že tam nesedí, já nevím, kdo to je, jo, ale zase jsem to našel. Formulace Riemannovy hypotézy můžeme brát jako tvrzení o kořené komplexní funkce. Elementárně můžeme uvažovat čísla, která jsou součinem různých prvočísel a mají tvar n se rovná p1 krát p2 a tak dále, prostě různý. Tyhle ty kombinace nezvíme, že jsou navzájem různá prvočísla. Nyní uvažujeme, že pokud je číslo liché, bude pro nás n červené. Tady se pozastavím, je dobrý dát si pozor na to, jak to člověk čte. Někdy, když člověk se necítí dobře, tak tomu nerozumí, protože my jsme měli tu zkušenost, že opravdu jsme třeba někdy rychle tak to přehlídneme. Pokud bude sude, tak naše číslo bude červené. Jo, takhle to platí, takhle je to správně. Jo, a mezi červená čísla patří například 2, 3, 30, kde jsou lichý, a potom 42 například, jo, a mezi modrá čísla můžou patřit tyhle čísla, jo, kde je sudej počet, jo, je to tam po dvou a tak. Tvrzení, které ekvivalentní Riemannově hypotéze zhruba říká, že počet červených čísel menší než nějaké číslo,
se od počtu modrých čísel menších než stejné číslo liší asymptoticky tak málo, že se vlastnosti díky modré číslo nebo červené číslo chovají jako náhodné veličiny. Ve své podstatě to tedy znamená, jo, Riemannova hypotéza, že prvočísla jsou rozložena náhodně, jo, jako prostě hod z mincí, jo, absolutně náhodně, rovnoměrně prostě je to rozložený, jo, v tom nekonečno, jako takovým. Jedná se o tak závažný problém, že nazývám problémem tisíciletí a některé jako instituce nabízejí miliony dolarů za jejich vyřešení. To, jako já to nedělám kvůli tomu, já to dělám kvůli matematice jako takový, opravdu, jo, já jsem si zažil v životě peklo a řekněme, jo, vydržím hodně a opravdu spíš jsem vám to chtěl jako nějakým způsobem ukázat nebo prezentovat, že tam nějaké souvislosti jsou a já věřím tomu, že kdyby se to přepsalo do formy, tak nějakým způsobem je tam velký potenciál k tomu, že to důkaz je, protože to elegantní řešení. Je to jednoduchá podoba záležitosti, není to nic složitýho. Jo, v tom směru já tam vidím velký potenciál k tomu, že kdyby se na to člověk zaměřil, který třeba i má ty zkušenosti s publikováním, tak si myslím, že by tam našel ještě víc věcí. A takový číslo třeba 16, jo, to je 2/4, tak to tam to není ani červený, ani modrý, to je prostě mimo. To je mimo, to se tam vůbec nezařizuje, protože tam vlastně oni tam zaniknou, jo, ty prvočíselný prostě, tak tam už jsou uloženy, jo, a tam už jenom tu změnu dělají vlastně tyhle ty, jo, to jsou ty veškeré kombinace, a to je vlastně doložený tím, že tam příška je nekonečná. Já jenom, protože jo, můj názor je takový, jo, chápu prostě teď, že člověk, když něco takového poslouchá, tak bude velmi opatrný, jo, a bude dávat bacha v tom směru, jakože někdo sem přijde neznámý a bude říkat, proč Riemannova poté zaplatí, ale já si nad tím budu trvat, jo, na tady to, jo, fakt budu tvrdohlavý. Lichý a sudý počet dělitelů v průnicích těch prvočíselných vrstek závisí na celkovém počtu prvočísel od počátku, když to vezmeme po pořadě lichý a sudý počet prvočísel. Řešíme jen veškeré kombinace prvočísel, kde prvočísla můžeme zaměnit, to je jenom jako zajímavost, za jakékoliv jiné znaky, jo? Tedy na prvočíselnosti nezáleží, záleží jen na samotném principu vyhodnocování kombinací. Protože ty kombinace jsou pravidelné v tenhle moment. Já jsem ukazoval ty tabulky a z toho důvodu jsem přesvědčený, že ta Riemannova hypotéza zaplatí. To není žádná, jakoby, jo? Oni jsou absolutně rozložený, ale to je zároveň absolutní pravidelnost celým tomu nekonečně. Prvočísla řídno a ti kombinaci přibývá. O to jde. Když vezmeme, že řídno, tak těch jednotkových dálek prvočíselných, tak se do toho celku vejde daleko víc ten moment. Tím pádem se nám zvyšuje počet i jakoby kvadrátů. O to jde. Jo. A tohle, kdyby se všechno přepsalo, tak věřím v to, že by se tímhletím směrem dalo něco v tomhle směru jako dokázat. Jo. Já ty zkušenosti nemám, ale říkám to, co si o tom já myslím. Jo. Říkám svůj názor prostě. A vlastně nějakým způsobem se to snažím prezentovat. Když budeme uvažovat, že máme nekonečné množství prvočísel, ze kterých nám vznikne nekonečné množství lichého počtu prvočíselných dělitelů poměru ku nekonečného množství sudého počtu prvočíselných dělitelů, tak nám vyjde číslo 1, což dokazuje pravděpodobnost 50:50. Na to chci poukazovat. Jo? Normálně z pohledu prostě jakoby xový soudobnice v tom jeden den, jak zapisujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak je to promíchaný. Ale z tohoto pohledu to zase tak promíchaný není. Jo? Že opravdu v ten moment jakoby člověk je zaražený tím, co to vlastně ta Riemannova hypotéza znamená. Jako, je tohleto ekvivalentní tvrzení správný. Tak co to snad, jako Riemann sám v tom 19. století řekl, že je to jenom zajímavost té jako funkce. Jo, že to ani jako neměl nějakou motivaci k tomu ten důkaz mít. Ale zase můj názor je, že pokud by se Riemannova hypotéza dokázala, tak máme nějaký deterministický systém, který by simuloval absolutní náhodu jako takovou, jako ten hod smíc. A to je zajímavé zase z tohoto pohledu. No. Takže potom, jakoby, že můžeme nasimulovat matematicky absolutní náhodu, je dost podle mě důležitý. No to je v tom článku, co mám teda dám, že číslo pi je normální, jo? A to se dodnes neví, jestli to tak je nebo není. A bohužel teda na tom to závisí, jo? Jestli ale tady jakákoliv kombinace se tam opakuje nekonečně mockrát a se stejnou pravděpodobností. Jakákoliv kombinace. Jo, ale tady nám to Rudolfovo číslo dává. No ne, to jo. Jo, že opravdu já mám, nebo jsem velmi přesvědčený o tom, že ten desetinný rozvoj z Rudolfově čísla je závislý na toho čísla.
No, to určitě, určitě. Jo, takže z toho důvodu je to propojený prostě ze všech možných směrů, že ty souvislosti tam jsou patrný. Jo, já tady jenom se chtěl zdůraznit, jo, a skutečně, když se zaměříme z tohoto pohledu, jo, který jsem vám dneska prezentoval, tak ta Riemannova hypotéza z tohoto pohledu jak platí. Podívejme se tedy na průniky samotných prvočísel. Jo, a vlastně, že se to tady blíží k tý jedný, chci zdůraznit, jo, že čím větší počet, a tohle, že se to blíží k tý jedný, tak v podstatě nutí ten zbytek to, že se to opravdu blíží k jedný, jo, nějak to takhle formulovat, jo, protože jasný, že když vyhodnotím třeba ty tři mřížky, tak nevyhodnotím úplně veškeré kombinace, ale čím dál méně, protože těch kombinací čím dál více přibývá. A to je strašně důležitý si uvědomit ten moment. Tím pádem to přibližování, tohle, tenhle extrémní případ, takhle to řeknu, tenhle ten extrémní případ, když se to tady zvyšuje, jo, pořád jedný a rychle docela, jo, když to vezmeme, tak táhne ten zbytek, jo. Jo, a tohle to nevím, jaký na to máte názor, když to vynásobím takhle mezi tím, to lichý a sudý, jo, že se to rovná jedný, ale je zajímavý, že prostě 7, 8, jako pro mě, jo, mě to trklo, ale potom už jsem to nějak nebral vážně, ale že tady máme vždycky o jeden míň, protože záleží na tom pořadí nějakým způsobem, jo, že vlastně ten součin a ten poměr se rovná jednu. No ne, to samozřejmě jo, ale tady jde o to, že vy to dokazujete tady, nebo zkoušíte pro malý čísla, ale tady se to musí dokázat pro všechny až do nekonečna, že jo. Jo, ale mě jde o to, že ty kombinace to jsou pravidelné. No. Já poukazuju hlavně na to, že ty kombinace jsou pravidelné, tam se ta náhoda nemůže objevit, pokud to nezáleží na samotných prvočíslech. Já tady tohle jsem právě ukazoval, jo, že už tady se to navýšilo, jo, takže tím pádem v ten moment prostě opravdu ty kombinace tam můžeme zařadit třeba i ty znaky třeba, jo, a v ten moment to bude to samý. Jo, tady jsem chtěl podotknout to, jo, že já vnímám tu souvislost, kdy do n na jednu polovinu nepotřebuji ty jednotkové délky, tak já to vnímám i v tom přebytku. Přitom, jo, proč je tam takový přebytek v tom hodu s tou mící? To na to chci poukázat. Jo. Pokud by to bylo ze stejných axiomů, tak by se to dalo dokázat. V tomhle momentu jsou ta souvislost mezi tím. Jo, že opravdu, pokud budu volit potom třeba vyšší ty intervaly, tak vždycky do prostě n na jednu polovinu, jo, tak nepotřebuji ty jednotkové délky. No, vlastně tady to poukazuju, jo, že z klasické teorie pravděpodobnosti dobře víme, co můžeme očekávat po velkém počtu n hodů mincí, v průměru dostaneme polovinu panen, polovinu hodů, ale samozřejmě sotva, kdy dostaneme přesně tento poměr, předpokládejme, že odešleme počet panen od počtu hodů, nebo obráceně podle toho, které číslo je větší. Jaký očekáváme, že bude tento přebytek průměru, je n na jednu polovinu. To je známo už 300 let od Jakoba Bernoulliho. Hodíte-li pravou mincí milionkrát, dostanete v průměru přebytek tisíce pane nebo hodů. Pokud by to vycházelo, ta pravděpodobnost jako taková, pokud by vycházela ze stejných axiomů, tak vlastně tam je souvislost. Jo? To je hlavní, co chci říct. Vlastně. Jo, a potom teď bude závěr. Jo. Já jsem se chtěl teď dostat k tomu, aby jsme závěr ukázali i to praktické využití v oblasti těch číselných hodnot. A chci říct jo, v tomto závěru, že pro mě čísla mají hlubokou souvislost s plochou. Ta prvočíselná vrstva je vlastně náhlédnutí do plošné struktury Ludolfova čísla. Prvočísla přetváří strukturu, vytváří nové tvary, to znamená, že pokud tam vložím to prvočíslo, tak se tam objeví něco nového a vždycky tam bude něco nového. Já to považuji jako, kdyby to byl algoritmus, který by vytvářel, prostě je kreativní a něco vytváří novýho. Jo? To prostě je, jak to říct, co bych chtěl já dokázat v tom směru. A proto prvočísla přesně definují desetinný rozvoj Ludolfova čísla a je tedy možné je v řadě i detekovat ty konkrétně ty prvočísla. A protože ty složené čísla v tom zaniknou. Prvočíselná vrstva je nekonečně složitá s nekonečnou velikostí, protože prvočísel je nekonečné množství. To je zajímavé, protože v ten moment můžeme se bavit o nějaký absolutní složitosti třeba v geometrii teoreticky. Jo. Jo, jako v tomhle směru, jo, co by bylo jednoduššího ještě? Můžete si představit něco jednoduššího než ty samotné prvočísla? Jako zdroj informací?
Jo, na to narážím, jo, že opravdu to už naráží na rozlišovací schopnost vnímání, jo, protože ty prvočísla vždycky udělají geometrii, pokud to nějakým algoritmem převedete na plochu, tak vždycky udělají něco v té geometrii novýho. To je jako filtr a pokud byste si ty data prohlíželi, tak tam můžete teoreticky vždycky najít něco novýho, což znamená, že to potom v určitý vyšší složitosti nemůžete ani rozeznat třeba od reality nebo od něčeho známého, co znáte. Tím pádem automaticky pomocí čísel jako takový můžete třeba vytvořit snímek. Já vám to potom ukážu, jak vytvářím z čísla snímek. Jo? Jak to máme v závěru téhle prezentace právě. Ale to je prostě pro mě hlavní myšlenka. Já čísla jako takový, jo, tak používám jako zdroj informací. Protože jsme se shodli na tom, že ta prvočíselná struktura, kterou jsem ukazoval teďko, tak šum není. Jo, ale i šum na určitý ploše tak nějakou informativní hodnotu má. Protože informace v geometrii jako takový, tak tam jde o to, aby ta informace byla rozeznatelná na té ploše nějakým způsobem. To je už informace. Tady se bavím o obecní definici informací jako takový. Jo, já jsem byl rád, že jste řekl třeba binární soustava 1.0. To mě zaujalo. A já uvažuji prostě ještě o obecnější podobě informací, kdy vlastně v té geometrii my můžeme teoreticky udělat třeba text, anebo i fotku stejným principem. Jo, to mi šlo, že já uvažuji prostě, že by teoreticky bylo možné uvažovat ještě obecněji o informacích než binární podobě, jako jedniček a nul, protože ten moment by se usnadnilo spoustu věcí. Jo, tady jsem chtěl že říct ještě pro mě, Riemannova hypotéza platí, všechny netriviální body funkce zeta leží na kritické příjmuce. Ukazoval jsem to ekvivalentní tvrzení. Jo, další bod je možné zjišťovat prvočísla od jakéhokoliv zvoleného n bez znalosti prvočíselných hodnot, kdy interval od 0 do n na jednu polovinu je možno vynechat. Teď vám chci teda ukázat to, co mě přesvědčuje k tomu, že opravdu nějaký způsob nějaký informace v číslech jsou. A můžou být i třeba v určitým směru smysluplný, nebo můžou nějakým způsobem tomu člověku něco dát. Hlavně jsou to kreativní tvary, jo, co prostě z toho nějakým způsobem lze dostat. Je to závislý na číselných hodnotách. Já vám ukážu i zdrojový kód Pythonu. Jo, máme připravenou ukázku jednoho snímku v reálném čase, jakým způsobem se to vygeneruje. Jo, je tam spoustu možností, já to dělám v limitovaných podmínkách, ale je to obecný, je to velmi obecný a já věřím, že jsou v tom neskutečné možnosti. Jo, protože my nemáme jenom celý čísla, na to upozorňuji. Ty celý čísla pro mě jsou jakoby body, od kterých se můžu odrazit, jo, třeba do reálných čísel a tak podobně. Takže já uvažuji o tom, že v číslech je fakt neskutečný bohatství v tom směru, že my můžeme udělat různý prostě například obrazy, jo, ze začátku to spíš bude umění, ale i začnou třeba napodobovat známý tvary a tak podobně. Já vám teď ukážu, vždycky chvilku počkám, jo, pár snímků, prostě těch snímků mám skoro 2000, mám i animace, jde to animovat, jo. Jo, v podstatě tady ukážu nějaký snímek, jsou tady různý tvary, pro mě, já mám nějakou představivost, jo, takže mě tohle už něco připomíná, mě to tady připomíná letku, víte co, jo? Já jsem už dokázal udělat algoritmus, že pracuji v barevných snímcích, ale mám i černobílý připravený struktury, bez těch barevných odstínů. Je to pořád závislý na číselných hodnotách, protože vždycky udělají něco nového v té geometrii, to je strašně důležité si uvědomit. No, mohu by to tam dostat? Jo, to určitě opravdu. Zavřeme okraště tam v ukázce. Jo, děkuju moc, děkuju. Jo, bych spíš žel, aby to bylo to tmavší trošku. Jo, bylo to lepší. Jo, bylo to dostat lepší. Já mě třeba připomíná tenhle tvar rybu, jo, prostě už, jo. Já se říkám, jo, to je zatím to generuje třeba různý tvary a tak podobně. Tady nějaká složitější struktura. Jo, je to barevné provedení, ale máme to i v černobílém, takže prostě jde vidět, že tam je ta závislost, jo, prostě na těch číselných hodnotách, jo, protože já to dělám pomocí jedné podmínky a ten zdrojový kód je takhle krátký, jo, opravdu je to na pár řádků, jo. Potom vám ukážu, z čeho vycházím, to je taky strašně důležitá věc. No ne, tak jestli číslo pi je normální, jo, tak tam je prostě všechno v tom čísle pi. Takže tam je třeba moje svadební oznámení, nebo třeba... Ano, přesně tak, jo, na to já se zaměřuju. Tam všechny herné obky jsou tam a tak dále, jo, takže i ryby a tak. Jo, že opravdu...
vám může tam vzniknout hromadu tvarů originálních, jo, tohle jsem si, tam si vytiskla jedna paní, protože si to kvůli barevnosti vyzlo, tady to moc zřejmě není, ale tam je hodně jako podrobná struktura, jo, a v tom se objevují další a další a další věci, jo, mu to jde, jo. Akorát tady vidíte prostě nějaký symbol, který je známý v určitým směru, jo, je tam nějaká možná zakódovaná symbolika, nevím, ale nechci se jako vědět do toho teď nějak ponořovat, protože spíš chci ukázat, že vlastně bez těch čísel já to automaticky nevytvořím. Jo, to je důležité. Jo, já to prostě, jo, tady je strašnou moc barev a tak podobně, jo, nebo tady tohle. Jo, mně se líbí třeba i ty styly, jo, díky tomu, jak je ten systém citlivý, jo, a já třeba pracuji s těmi barevnými odstíny, tak tam jde prostě udělat spoustu věcí, no, je to fakt obecný, jo. To znamená, že prostě udělám něco takového jako zlatýho a tak podobně, jo. Jo, tohle, jo, že tam už je fakt hodně barev třeba například, jo, v tomhle tom směru, jo. Jo, že opravdu tam už je to třeba statisíce barevných odstínů, jo. Já třeba osobně se mně líbí tady tohle, jo, konkrétně, jo. Byste mohl udělat výstavu. No to určitě. Já těch stínků Tak internetovou výstavu, tam se vejde hodně, ne? No, jako, je to taky možnost. Je jasný, že tohle pro matematika zase není úplně jako ideální, jo, když vidí barevný snímek, já říkám, že to z čísel, ale je to závislý na těch číselných hodnotách, jo. Prostě, jo, kvůli tomu to dělám, jo. Že opravdu mi ten systém docela dává svobodu v tomhle směru, jo. Jo, a já to fakt dělám v limitovaných podmínkách a vím ty možnosti, které by se v budoucnosti dali dělat. Jo. Jo, třeba tady něco přírodního charakteru, jo, pro mě, jo, že fakt tam vidím mech, jo, třeba, jo, protože jako taky prostě ta barevnost už je, jo, že to není nějaký komiksový, jo, ale spíš se to blíží trošku k realitě. Jo, nebo tady nějaká freska, jo, že opravdu, jo, jsou tady různý zajímavý tvary. Jo, tohle to taky líbilo hodně lidem, jo, kvůli barevnosti, nebo spíš, že už je to takový reálnější, jo, v reálnějším provedení. Jo, tam jdou dělat souměrný i nesouměrný věci, jo. Nebo mně se líbí zase tady tohle. Ne, souměrný jsou vždycky lepší, že nějak já jsem si toho všiml. Jako když se hodnotí estetika, tak vždycky třeba souměrný. Jo, tam právě jsou souměrnosti a nesouměrnosti, já jsem hodně jako takhle bojoval, jestli se mi to líbí. Protože mozek, co bych měl ukazovat a tak podobně. No, mozek to jako zatěžuje míň, když se díváte na symetrický objekt. Jo. Když má třeba někdo jedno oko vejš a druhý níž, tak jako na to... Chci upozornit, já jsem tohle udělal s prvočíselným hodnou. Ne, to věřím, jo. No. Já jsem to udělal s prvočíselným hodnou. Ne, to věřím. Proto je mi to divný, jo. Tam je jako v čísle pí, jestli to je složený z prvočísel a... Jo, je to takový kouzlo, jo, jako... Je všechno. Možná jakoby magie, jo, v tomhle tom směru. Jak jste napsal tu knihu Kouzlo čísel, no. Tak to jste tam napsal, tu názvu, jo. A pro mě ty čísla jsou opravdu magický. Když můžu z toho generovat takovýhle jako obrázky, snímky nebo animace do podmíce. Ne, samozřejmě, číslepí jsou ukrytý veškerý fotograf, JPEG formáty, co jsou tady na světě. Ale jde o to, že tam najdeme originální věci. Ano, taky jo. Když si vezmeme, kolik toho je známýho a člověk chce něco udělat originálního, tak už jako je těžký se v tomhle prosadit, ale pokud máte zdroj informací a vytváříte něco nového, tak pořád můžete vytvářet prostě něco originálního. V tomhle směru mě to hodně zaujalo, protože můžu prostě teoreticky, jo, já to dělám v limitovaných podmínkách, ale pomocí čísel můžete udělat i fotku bez toho, aniž byste to fotili a rozlišili od reality. O tom se bavím. Jo, to je divný. Hlavně ono to fakt jakoby naráží na tu rozlišovací schopnost vnímání. Já to chci vyzvinout strašně nahoru. Protože když se člověk narodí, jo, tak se učí od toho, co vidí kolem sebe, co se opakuje a tak podobně. A ten význam těch věcí, tak se subjektivně jakoby způsobem naučil. A co je objektivní? Co je nejobjektivnější, když takhle začneme uvažovat? No jenom ty změny, které my vnímáme. Jo, to, že k něčemu přiřadíme nějaký význam, tak je to subjektivní záležitost. Na to chci upozornit. Ve skutečnosti opravdu to, co vnímáme kolem sebe, tak to, aby jsme to vnímali objektivně, tak bychom nemohli mít vůbec žádnou paměť jako takovou, ale vnímali bychom jenom změny. Jo, jinak přiřazujeme k tomu prostě subjektivní významy, které se třeba během celého života, co dospíváme a tak podobně, tak učíme třeba od okolí. Jo. Jenom jsem k tomu se chtěl trošku dostat, jo, co je mojí hlavní myšlenkou nebo motem, nebo jak bych to měl nazvat,
že opravdu jde o to, co je subjektivní a co je objektivní ve skutečnosti. Já, vlastně my jsme měli zkusku na Univerzitě Palackého s panem Bučkem v oblasti tohohle obecní evoluční algoritmu, jsem to nazval. A tam já jsem vlastně mu vysvětloval, že to souvisí i s definicí singularity jako takový. Jo, a on si to vyslech a velmi ho to v tomhle směru zaujalo, ale bohužel prostě, jak to říct, něco nového dostat do formy je někdy jako docela dost velká překážka. Jo, protože jsou nějaký vyjetý koleje a otázkou je, jak to prostě publikovat tak, aby se to prostě těm matematikům líbilo. Jo, to je pro mě jakoby ta největší překážka, protože já vím, že je to možný. Jo, a teď spíš narážím na to, že jsou prostě nějaké překážky spíš v té formě. Protože tady ta forma už ztrácí určitý význam v tomhle v tom směru, v oblasti toho, že já ty čísla převádím prostě do geometrie, jo, na nějakou plochu a vytvářím snímky, tak ta forma už tam fakt ztrácí význam, protože mě jde jenom o tu samotnou změnu jako takovou, jo, v té geometrii. Takže je jasný, že to budu mít jakoby dosti těžký, pokud bych se tomu chtěl dál věnovat, tak si myslím, že to budu mít dost těžký v tomhle směru. Protože průlomové věci jako v tom směru, jakože z čísla by vytvářel neskutečný obrazy, prostě, tak jo, publikovat to nějakým způsobem, to fakt nevím jak, jo. Ale vidíte, že tam můžou prostě být extrémně složitý struktury, jo, nebo prostě plastické věci, jo, takovýhle prostě různý, jo, nějakým způsobem vrstevnice, jako na mapě. Ono tohle moc nejde vidět, mně se to líbí, kdyby to bylo trošku jakoby tmavší ještě tady, tak ono jde vidět, že se s tím fakt dá nasimulovat spoustu efektů v tom směru, že to jakoby v mlze. A ty tvary, prostě třeba tady tenhle ten tvar mi připomíná nějakým způsobem třeba už obličej, jo, ale je to jakoby v nějakých kusitných ještě vrstvách pod tím. Jo, ale prostě různý prostě tvary mi to takhle dělá, jo. A tady já nějaká extrémně surovná věc, jako jo, je to víc prostě. No, tady je to plastický, třeba tady. Jo, že ti můžete udělat docela i jako osvětlení a tak podobně. Myslím, že některý jako zkoušel tisknout, jak to bude vypadat prostě na papíře, kvůli té barevnosti. No a vlastně já bych vám chtěl ukázat, jak vygeneruju konkrétně tohle ten snímek. Vlastně z čeho vycházím. Vycházím z toho. Teď rychle poprosím tě. Vycházím prostě z nějaký plochy, která má nějaké rozlišení. A tady mám prostě takovýmhle způsobem 1x1 pixel. A na ty barevné odstíny tak využívám interpolaci. Protože jsem si vědom toho, že ta interpolace se využívá fotografií na zvětšování. Jo? Teď to vysvětlím. I když používám tu interpolaci, tak je to pořád závislý na těch číselných hodnotách. Když já tam nedosadím ty číselné hodnoty, tak se mi tyhle věci nemůžou stát v ten moment. Což je strašně důležité. A já tu interpolaci využívám k tomu, abych se dostal do nějakého většího množství barev. A jako můžu to dělat i bez té interpolace a jde tam vidět to, že tam něco furt vzniká a vzniká. Jo? Měl jsem nějaký na začátku černobílý, jo? Prostě struktury, kde opravdu nedochází k tomu šumu. Takže jsem si vědom toho, že tuhle tu operaci, jo, můžu použít, tu interpolaci na tvorbu barevných podstínů. V podstatě jde o to, že nějakým způsobem tohle se mi zvětšuje a ukládá se mi do toho víc těch barevných podstínů. Ale pořád je to závislý na těch číslech, já když tam dosadím jiný čísla, tak mi to udělá něco jiného. No, toto zavři. Ještě dělám ty prezentace. Jdi na další slide. Cena je zdrojový kód napsaný. Mm-hmm. Který já teď vložím do Pythonu a vygeneruju to v programu GIMP. Vlastně tady vidíte pár cuchy ještě předtím. Já jsem viděl tady popaku vlastně nějakou podmínku nebo logické pravidlo, to je zvětšování. Jo, je to tady 38x, je tady číslo nějaký konkrétní. Jo, s tím, že vycházím vlastně
jo, to přidat 23, co tady je, z tohoto souboru, co tady je, tak to je vlastně ten pixel v tom rohu, jo, ten načítám. To je ten pixel v rohu, jestli to chcete ukázat, nevěříte tomu, že to udělám z toho pixelu, tak to otevřu klidně v tom programu GIMP. No, ale prostě tohle je ten pixel, to je ten obrázek, to je to pozadí s tím červeným pixelem. Tady. Jo, a tady do tohohle můžu vkládat čísla, můžu to měnit, jo, když to řeknu jednoduše. Takže teďko skopírujme to takhle. Tady mám nějakou novou verzi programu GIMP, to už je jako celku jedno, ale si to ukážu tady. Tady filtr. Tady Python. Tady je konzole, to na Python, do programu GIMP. Teď tam vložím ten zdrojový kód a jde Enter dvakrát. Teď to posuní, aby viděli, že tady se něco děje. Já mám na Facebooku uložený přibližně 2000 skupů, že tam mám ještě animace. Já vám ukážu i animace, jo, co se lze s tím dělat. No, ale dělám to v takovémhle limitovaném prostředí a jasně, že jde spoustu věcí. Jo, jako, popravdě, jo, v té obecné podobě se s tím dá dobře pracovat. Jak chtělo by to naprogramovat, jako úplně tam jiný lepší aplikaci. Jo. Jo, já když... Můžeš tam, Jirko, prosím tě? Někdy tady leda, vytáhnu tu barevnost. No to tady auto. Ne, jenom vytáhnu barevnost. No, teď dám barvy invert. Tady. Otočím tohle barvy value invert. Teď vytáhnu zase tu barevnost. No tohle by se vyladilo prostě v tom, jo, jak by to bylo naprogramované, a to je teď jedno, automaticky, je OK. A teď tohle řeč, no, tady je vlastně ten tvár, jo, který jsem ukazoval tam, akorát tam to trošku jako výrazně nejde 100%. Jo, a tady je, jo, o to mi šlo, jako. To nebo ono, jako je někde nějaká... Ne, jako je někde... ukážu, jako takhle generovat různý tvary, moc číselných hodnot. Jakmile je někde nějaká stvrna, děláte symetrický tvar, no tak se vám tam objeví ta hlava, no, ty dvě oči. Když je někde nějaká stvrna, jako je tamhle ta černá, že jo, děláte symetrii, tak se vám tam objeví ten obličej, no. Jako je to zajímavá, jo, v podstatě iluze, no, ale těch snímků je daleko víc, jo, a tohle bylo jenom jakoby ukázka toho. A mohl byste trochu okomentovat, co tam je v tom Pythonovském kódu? Co to je, jo, určitě to můžu pomoct. Vzniká z těch mřížek, co jste prezentoval předtím, nebo? Chcete nejdřív ukázat teda ten soubor přidat 23, z čeho vycházím? Zajímá vás to ten pixel tady v rohu, jak jsem měl. Chcete to ukázat? Ne, spíš ten kód, jak chcete vysvětlit. Dobře, tak zkusit. Tak stručně. Jo, to není problém. No. Já tady v podstatě mám nastavený to, co načítám za soubor nahoře. Tady mám nějaký for cykl, kde se mi opakuje ta podmínka, to je vlastně zvětšování. Ta podmínka je zvětšování. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já už něco zvětšuju a překrývám to. A mezi tím dochází třeba tady nastavený rozdíl. Můžete tam dát režim přidat. Je spoustu režimů. Jo, jak jsem to vysvětloval v té prvočíselné vrstvě, že se tam překrývám ty body a dokázal jsem dojít tomu uzavřenému tvaru, tak touhletou metodou já dělám i ty snímky jako takový. A my máme graf, jo, který viděl Pavel Tuček, profesor, obrovský graf máme, a ten jsme tady neukazovali, protože jsme řešili jenom tenhle konkrétní příklad z toho, jo, že jsme byli zaměřeni na tu detekci, ale ten graf je plošný, úplně plošný, takhle to řeknu, a ten, z toho vycházím. Ale já jsem to zjednodušil do takové podoby, že už nevycházím z toho grafu, ale z jednoho bodu v tom levo nahoře. Jo, protože to pořád závislí na číselných hodnotách. Já tady mám nastavený nějakým způsobem čísla, kde se mi to opakuje. Já tady mám y proměnou, tady tyhle ty čísla jedou se, jo, když se opakuje ten for cykl. Je to srozumitelné? Jo. A zvětšuju to, překrývám pomocí toho rozdílu. A tady mám to, že během toho zvětšování tak se mi mění každá vrstva. Barevný odstínek, jo, po 20 třeba tady. A to můžu měnit různě, jo, to nemůžu, tam může být jiný číslo, jo. A v podstatě tady mám režim rozdíl, ale můžu tam mít klidně ten režim přidat, to už je taky v celku jedno, je to velmi obecný, ale říkám, je to velmi limitovaný tohleto, jo. Opravdu
tenhle ten zdrojový kód, to bylo jenom jako, jo, že jsem chtěl vědět, co tam všechno může vzniknout pomocí těch číselných hodnot, ale správně by to jako mohlo být daleko lepší, daleko lepší, jo, že to má daleko větší potenciál, ale ukázal bych vám animace, který já to fakt ručně neudělám. A myslím taky, existuje časopis Computer Graphics, že jo? Je to tak. Tam by se taky něco. Ty to můžete poprosit. Zkus to otevřít. Já jsem, ale zkus to přesunout, zastavit to, nejde, že to zastává, přesun to na začátek, přesun to. A ty to zvěř. Tohle je 20 vteřinová třeba verze. Zkus to potom dát znovu, jestli to chcete vidět znovu, jak se to vidí. A tak dobrý, to je jako takovýhle. Jo, tady vidíte, že to je nějaký tvar, jo. No ale to je díky té symetrii, že jo, že to překvapí. Ale i jakoby na jiných místech, jo, tam dochází i k tomu, že i na jiných místech jako, jsou zajímavé věci a jsou zároveň nesouměrné. Akorát, že je to fakt v limitovaném prostředí, na to chci říct. Třeba pro mě, co bylo zajímavé, jsme tady tu... Vždycky udělali tady prostě nějaká simulace nějakých... No, že je to tekutý, nějakých tekutý, jo. No, to krásně plnují tekutý, tohle v tom směru, jo. Z pohledu grafiky, prostě tři grafiky je extrémně náročný. To kapaly, vlastně nejvyšší levely, jakoby na modelovat vůbec. Jo, to je šíleně náročné. A tady to vlastně udělá jako z pár řádků, jako skriptu a nějakých Excelu, že jo. Tam je vlastně vidět ten snímek, já jsem ten snímek naanimoval, jak jsem ho teď vygeneroval, jak jsem ho naanimoval, tam jsou dva cykly. Ale měl jsem tam snímky, které byly nesouměrné, ale tam jde spíš o to, že já to dělám nějaký program, který na to přímo není dělaný, ale vědu musím, že to pořád závisí na těch číselných hodnotách. Takže proto mi jakoby jsem to dělal i v tomhle limitovaném prostředí, že jsem tím chtěl dokázat to, že v té geometrii to číslo dělá vždycky něco jiného a novýho. Jo? To je vlastně to, k čemu jsem se chtěl dostat hlavně. Jo. To je hlavní bod prostě celý jakoby té prezentace. Potom přejdeme do té prezentace ještě, protože ono to souvisí s kreativním algoritmem. Jsi v té prezentaci v té PDF-ku? Jo, jo. Pak? No, tak teď k tomu něco řekni ty. Vlastně nebo jsme narazili v rámci rešerše na jednu zajímavou věc právě v oblasti umělé inteligence. Jeden profesor z Uber AI Labs, jeden skvělý profesor na Univerzitě střední Floridy, tak vlastně on se zabývá v rámci umělé inteligence oblastí, kterou MUS jakoby neřeší, ale to zároveň to je nejvyšší level umělé inteligence, on řeší vlastně open ended systém, to znamená nějaký jakoby systém, který se do nekonečna vyvíjí. On používá nějaký principy, řekněme, takzvané evoluční biologie. Myslím, že to je úplně šťastné jakoby proto a vždycky prostě se to samozřejmě jako, že se mu to někde zasekne, jo? Někde se to jako zacifrí a vlastně tady tohle, prostě tady ten objev, tak aspoň z mého pochopení v podstatě tam jakoby tady tohle splňuje. Jo? Za mě jakoby, je to, že prostě... Je čím dál složitější ten systém, aby vyjí se v čase a není ničím limitovaný. Čísla nekonečně mnoho, čísla nekonečně mnoho. To je jediný systém, který by to dokázal v podstatě. A v podstatě, co jsme viděli v těch animacích, v těch snímcích, je tam velice velká rozmanitost, jak už všechny struktury, tak těch tvarů, symetrie, asymetrie, takže jako za mě prostě tady ten objev jako splňuje v podstatě tady ten jako možná nejvyšší level právě, co se dělá v podstatě. On byl nějaký minulý rok fórum v Praze, hodně umělé inteligence, právě jsme narazili, že vyšel článek na iDnes o něm a vlastně o tom, že on dá ten kreativní algoritmus, který v podstatě jakoby, zajímavý, že některé ty snímky, co tam jsou, tak v podstatě se blíží tomu,
dá se říct, že jsme si dělali překurávají tam ten no, ale že jsou jako v určitém smyslu tam nějaké podobné vzory, no. Jo, to určitě má, jako, no, ale jsou limitované ty systémy, prostě, mm-hmm. Jo, že se, jo, že opravdu tam nemají dovolený to, že tam může vzniknout něco nového. A číslo jako takový, prostě to jsou v tomto směru jakoby nejjednodušší na to, že by mohli něco takového dokázat. Mm-hmm. Že to nejefektivnější způsob, kdyby se lidi s tím naučili pracovat, s tím číslem jako takovými, tak by mohli z toho fakt dělat zajímavé věci, hodně zajímavé věci. Mm-hmm. O tom je hodně dál. To je konec, jo? No, v podstatě tak jo, takže děkujeme pěkně. Teďka dotazy, jestli máte, pánové, nějaký? Tak ono, spousta dotazů bylo předtím, já jenom kdybyste to třeba publikovali někde v rozhledech nebo tak, tak většinou teda černá barva je jednička, bílá barva je nula. Vy to tam máte přesně naopak, jo? Ale to je detail, to je jako jedno, samozřejmě. Ale když jsem, no, tam ty vrstvy, Ono se to otočí, ta barva. Když já tam mám na začátku pozadí a dávám tu mřížku, no, tak ono se to otočí. To je jasný, to je jasný. No, no, to je jenom taková, ale to záleží, jak to tam přesně napíšete, no. A kdybyste dokázali tu Riemannovu hypotézu, tak na to je článek časopis Annals of Mathematics. Tam se dávají ty nejlepší matematické výsledky, jo. I když nemá nejvyšší impaktní faktor, ale tam jako jsou ty. Já jsem se chtěl za to jako přímě relevantná prezentace něco. Ale ne, tak zajímavý to určitě bylo, akorát trochu jsem zklamaný s tím, že v podstatě máte Eulerův vzoreček, který vy napíšete trochu jinak, ekvivalentně, tam je rovnítko. Ano, ale takže jste v podstatě pomocí grafických metod jste objevili Eulerův vzoreček, takhle, kdybych to měl jako zesumarizovat. Ano, když jsou s tím souhlasíme, ale vidíme víc dopodrobat do toho. No ne, to samozřejmě, no. No, což je tam se dá jen důležitý, protože najednou se tady objeví nějaký ekvivalentní tvrzení z Riemannovou hypotézy. No ne, to jo, to všechno no, jako to je provázaný. To pi, pírové čísla, Riemannova hypotéza, to je všechno. Matematika je nepředstavitelně provázaná. Já vím, že on je provázaný. Čísla z geometrii určitě, jo. Mě to taky jako, když jsem byl mladší, tak mě to šíleně udivovalo, jak třeba může souviset konstrukce pravidelného 17. úhelníku s tím, že 17 je prvočíslo, jo? Nějaký fermatový, no, to je jedno. No. Tak jo, tak jestli nejsou teda dotazy, tak ještě jedno poděkujem. A, něco by šlo i do Recreational Mathematics, jako takovej časopis, kde by se možná něco jste mohli publikovat, ale dá to jako vždycky trošku strašnou, že jo, napsat ten článek a musí procházet recenzním řízením a tak, no. Jsme třeba jako z vašeho pohledu, co by bylo teďka jako nejschůdnější? Jako by, jak jste... Já bych napsal, jestli chcete něco publikovat teda, tak já bych to napsal v češtině, do 10 stránek maximálně, pěkný obrázky, tady ty vrstvy, že jo, ale prohodil bych teda nuly a jedničky, no, to je jenom detail, no. Napsat, že to je zjednocení, ne průměr, ale tabulky. A nazval bych to třeba geometrický pohled na Riemannovu zeta funkci, nebo něco takového. No. Ale jinak samozřejmě je to velice jako zajímavý téma, no. To jo, no. Já ještě jsem se chtěl jenom zeptat technicky, to vytváříte v tom GIMPu všechno, tam ty, jak tam byl ten Python spuštěný a to všechno běží v tom GIMPu. Momentálně ano. Jo. Ale jako můžeš to dělat třeba ve Photoshopu. Jasný, no. Když mít tu funkci tý interpolace na ty barevní odstíny nějakým prostě programu, aplikaci, tak ale já se tam, protože GIMP jako běžně používám na takový jakoby konverze obrázků a editace. Jo, no, to používáme na vygenerování z pixelů do snímku. No. Jako, jo, protože tam vlastně ta konzole toho programovacího jazyka. Tak, no. Jasně, no, a že ono to teda, oni to pořád rozšiřují, že jo, to už existuje spoustu let, takže to jako už to teda má velké možnosti opravdu. Křížek, tady máte to profesora Křížka. Jo, děkuji moc. Děkuji, to je to ono. Jo, je to on, je to on, bych vám nedal něco svýho. Takže tam jako je taková ta matematika, jak to ty matematici jako vidí, jak to očekávají. Jo, jako totální přesně. Jakoby je tady naznačená ta forma, jakým způsobem by to mělo být publikovat. No.
To znamená, oni třeba, jak tady říkal Tomáš, když tam je napsaná definice, tak prostě oni čekají, že tam bude opravdu zavedení pojmu. Definice zavedení pojmu, jo? Třeba nějaká ta vaše vrstva, řeknu, jo? Že prostě definuji jedničku jako celou tu plochu, jo? Dvojku jako tu plochu s těma vybranýma čtverečkama. Jo? Takže jakoby, je důležitý prostě převzít jakoby ten přesný jazyk. Jo? Jinak budete mít problém v tom, že vy budete používat nějaké termíny a oni po tím myslí něco úplně jiného. No, no tak je to logické, no. Já jsem říkal, že s tím zkušenosti do vás publikování jako no. A jinak v matematice je strašné jakoby bohatství takových informací, jako, že je tam nějaká symetrie, nebo nějaká pravidelnost, nebo nějaká zajímavost. To je vidět právě tady v tom článku, tam uvidíte jakoby spousty takových těch souvislostí. Ale těch souvislostí je strašně moc, jo, a těch zajímavých věcí. Ta vaše věc je taky zajímavá, ale je to jakoby jedna z mnoha těch zajímavých věcí. Takhle to na mě působí. Jo. Nechci to nějak jakoby kritizovat, nebo no, já taky jsem rád, když jako se někdo zajímá o matematiku. Ale tak a zeptám se vás, dozvěděl jste se něco nového? No jasně. Jo? Tak pro mě to, rozhodně jako bylo užitečné si to vystrknout. Jo, že jste to byla zbytečná prezentace na tomto směru, no, to šlo. Ale jako opravdu zase, když by to mělo najít takovou jakoby opravdu pozitivní odezvu od toho matematického publika, tak by to opravdu muselo být v takovém tom precizním jazyku, jako je třeba ten článek, nebo no, ještě nevím, takový popularizující. To je vlastně. Jde o to, že já mám vysokou školu. Jo? To je prostě pro mě největší překážkou v tom směru, že to sám prostě do té formy, která by byla publikovatelná, asi nedám. Ale to si myslím, že jako na to máte, akorát je třeba si pár těch článků přečíst. Mm-hmm. No, jako myslíte, že pokud bych si přečetl podobné tyhle ty články, takže bych se do toho dostal. Jo? Jo, třeba já nevím, do měsíce. Jako... Kdybych jakoby tomu věnoval maximální úsilí, tak... Kdybych tohle studoval nějakým způsobem, tak bych se do toho dostal třeba do měsíce. No, to do měsíce, rozhodně ne. To je jako, právě, no. Že to jakoby na dlouhou trať jsem chtěl no, měsíce, já to vím. No. No. Já bych vám rád poděkoval všem prostě vůbec za to, že jsem mohl něco prezentovat, protože si toho dost vážím. Jo, vím jasně, že člověk, který to vysokoškolské vzdělání nemá, tak nemůže mít ani respekt. Což je logický, jako věc v tom směru. Ne, o to nejde, to my tady vůbec tohle neřešíme. Jo, já vím, ale za to jsem rád, proto vám chci poděkovat, ale vím to, jak to chodí. Vím, no. Znám realitu, jaká... Ale tak to některý, jako, některý loupí lidi se takhle chovají, jako nejde o to, jestli no. Mají vysvětlit. Já mě šlo vysvětlit ten princip, no. Jako jo. Ne, to... mně se to líbilo, musím no. Říct, no, jako... Já jsem rád, že to nebylo úplně jako zbytečný. Ne. Vy jste jako nestratil nějaký čas třeba... Ne, to rozhodně ne, tak... To si vážu. Jako každý nějaký nápad, nebo když vidí nějaké souvislosti, tak v podstatě je to cenný a nějak jako je to pohled na ten problém z nějaký jiný strany vlastně, že my to jakoby známe z nějakých souvislostí a vy to zase vidíte jinak. Je mnoho úvah experimentů, tak prosím? Je to shrnutí mnoho úvah vašich a experimentů, tak jako ta cesta k tomu určitě byla dlouhá, no. Jestli si to vyslechnout. A ono to trvá. Než si člověk udělá takový globální nadhled, jo. To jako někdy i třeba, mě už je 67, jo, ale infinitesimálním počtem se zabývám teda zhruba 50 let a teprve po 50 letech jsem začal rozumět trochu Einsteinovým rovnicím a teď vidím ty různý nedostatky, jo, takže... Já vím, jak jsem udělal, někdy to jako... To jako než si člověk udělá nadhled nad tou matikou, to prostě trvá, no ale ta číslama máte dobrý nadhled, no tak jako uvidíte, no. Jako já bych tam dal hodně obrázků a jako to by mohlo zabrat, no, jako jestli to chcete poslat teda do toho. Rozhledy matematicko-fyzikální, to je takové jako tradiční časopis. Je to, když si dáte... Jenom takhle, Digital Mathematical Library CZ, jo? Jenom tyhle tři písmena, DML, Digital Mathematical Library, tak tam je asi takových 15 časopisů, které jsou digitálně, je to všechno zadarmo a tam jsou rozhledy taky, jsou tam pokroky matematiky a jsou tam taky ty tři časopisy, co vydává náš jako ústav a já bych to teda pro začátek napsal v češtině do rozhledu, no, něco.
No, jestli chcete začít se tímhle směrem ubírat, no, jako někoho by to zaujalo, no. Pak existuje třeba učitel matematiky, no, tak to je taky další časopis, no. Bohužel teďka je spousta časopisů, které jsou už jenom elektronický. Třeba matematika, fyzika, informatika, ten je jenom v elektronické formě, tak já jsem takový, že spíš dávám přednost těm klasickým časopisům, ale dneska je prostě elektronický věk. Pak je na Slovensku matematika, fyzika, informatika, tam by se to taky hodilo. Ty chtěli anglický abstrakt vždycky, no, tak jako je to hodně, no, těch časopisů. To nám jako ve světě docela závidí, jo. Tady seděl jeden Holanděn, co umí česky. A my máme asi 6 nebo 7 těchto popularizačních časopisů a oni mají jeden, jo, v Holandsku. Přitom v Holandsku je největší zhruba, jo. Třeba ten, jakoby ten potenciál, možná jakoby cílem jakoby toho, jako pokud tam ten potenciál je, jakože já třeba za sebe prostě to vnímám, tak vlastně jakoby třeba jaký potenciál tady v republice, kolik lidí se třeba může přečíst, jo? Že prostě ideálně... No pokropy mají třeba náklad kolik? 1350? 1350 mají náklad. Myslím třeba s ohledem na to třeba kolik jakoby, jak, lidí jakoby by z té v České republice schopný to přečíst za nějakým způsobem. Si no to jsou většinou jako kantoři na středních školách, eventuálně z lidí z ČVUT akademie nebo z matfizu, no. To je to. No já už taky rozhodl. Jo, tak. Díky, jak Ještě jako s tou Riemannovou hypotézou bych chtěl říct, že ono existuje těch víc hypotéz za $1 milion a jakýsi Pellerman objevil, dokázal Poincarého hypotézu a ten odmítnul těch $1 milion a tím se stal mnohem slabší. On si dobře spočítal, že když jí odmítne, jo, takže bude mnohem slabější, než kdyby skrábnul $1 milion. Žil ještě s mámou. Jako v oblasti té Riemannovy hypotézy, pokud bych něco sepsal tímhle způsobem, tak by to stálo za úvahu? No ne, tak jako takhle důkaz, kdybys tam měl úplný důkaz, tak to určitě stojí za úvahu, ale jako jde o to, to by pak šlo do vědeckého časopisu. No, jako to napsat do té formy, protože tam jsou záchytný body. No, no, něco jiného je matematický důkaz a něco jiného, co jste tady jako předváděl. Že? Vy máte něco v hlavě, ale teď to jde o to, jak to přesně sepsat. Mm-hmm. To byly jako matematické aplikace, jo? Jako bez nespochybnitelný, tak jako. No, a vás něco napadlo, jak to sepsat? No, to já bych se do Riemannovy hypotézy nepouštěl, protože na tom si vylámalo spousta lidí zuby, jo. Ale tady tohle je docela dost jednoduchá záležitost, myslím, je to jako takový elegantní způsob. No, to třeba nositel Abelovy ceny, nějaký Michael Atiyah, ten taky jako před smrtí, když mu bylo 90, řekl, že má důkaz, veřejně vystupoval a pak se zjistilo, že prostě v tom důkazu jsou mezery, jo. Je to samý jako smrtí. To jsem někde viděl, no, na internetu. Televizi byla obrovský humbuk. No. A zrovna tak třeba velká věta Fermatová. On, Andrew Wiles, podal důkaz asi na 130 stránek. 6 recenzentů bylo a jeden z recenzentů mu tam našel mezeru v důkazu. Pak si musel povolat toho Richarda Taylora, aby mu s tím pomohl. To byl jeho nějaký postdoc nebo nějaký PhD student. Pak to dali do normálně, že? A pak to teprve bylo uznáno. Jenomže oni nedostali Fieldsovu medaili, protože ono už mu bylo těsně přes 40, jo. Aha, jo. Ale pak dostal Abelovu cenu teda za to a ta je taky zhruba $1 milion, no. No. Takže to je jako... Jak dost no, tak to jsou jako... Vy jste tam měli Golbachovu hypotézu, jsem si všiml. No, za to není vyhlášená, ale mě zajímavé. Jako kdyby se vám podařilo, tak za to určitě by nějaká cena byla, jo. Ta prezentace by byla trošku větší, jo. Ne, to je spíš přepsat do formy, jo, která by byla publikovatelná. No, tak já jsem zkusil hlavně prostě nějakým způsobem něco prezentovat lidem, abych věděl, jako, jestli... Jo, mám dál pokračovat v tom, nebo nemám pokračovat, jo, jako i když jsem do toho teda věnoval strašně moc, 7 let třeba v oblasti toho, jak si dokázal, že v číslech jsou nový a sobě podobné informace, protože to je jediný systém, který by to dokázal, tak určitě musím, jo, jako v tomhle směru, nebo chtěl jsem.
A tak otázka prostě, jestli mám pokračovat dál a být tvrdohlavý a posouvat se někam dopředu, nebo podle vás třeba ne a mám to vzdát, jo. Ale ne, to klidně něco napište, no, akorát tady je, nebo to... Já bych potřeba třeba trošku pomoct tou formou, víte, no, na publikování, no, ale teď těžký prostě se do toho... Ale já si myslím, že jakmile se to bude precizovat, takže se tam začnou, jo, to jenom vám připadá, když jakoby něco se tak jakoby nastíní, tak to vypadá jako jasný, ale... Pak při té precizaci se začnou objevovat nějaký mezery nebo něco. No spíš nový věci třeba. A ty, no tak jasně, ale vy směřujete jedním směrem, když byste chtěl dokázat jako Riemannovu hypotézu. A teď stačí, aby tam byla jedna mezera a ta může být zcela nezvladatelná. Jakoby, samozřejmě. Jakoby, a teď to poučení z toho je, jak říká profesor Křížek, jako lidi, kteří to zkoušeli, jako jejich úroveň byla neskutečná. No, jako nelze si představit, že to byli nějaký lidi, kteří jako tomu nevěnovali čas. Byli to lidi, kteří měli jakoby IQ třeba 160 nebo já nevím, no, a strávili na tom 10 let a nepodařilo se jim to. Proto my jsme jakoby skeptičtí v tomhle směru. No. Jako, ale já si uvědomuji, že tady tohle je docela jednoduchý model. Já vím, ale no, myslím si, že jakmile to bude precizovat profesionální matematik, tak vám tam najde díru. No, tady jde o to, že elementární důkaz, to je třeba na dvě stránky, jo. Jednoduchý nějaký ten patrně neexistuje, takže teorie čísel... Tohle by na dvě stránky nebylo. No, teorie čísel se zabývá lidstvo, já nevím, 3000 let, jako nejmíň. A to už je tak promrskaná disciplína, jo, že tam jako něco objevit novýho, to je prostě hrozně těžký, no. Jako... Řeknu vám jako příklad z fyziky. Jakoby, já nevěřím, že existuje perpetuum mobile, jako z důvodu jako filozofických, nebo co jsem jakoby absolvoval v životě. Ale přesto jako jsou lidi, kteří podávají pořád návrhy, no? To já zase si myslím, že je perpetuum mobile. Že existuje perpetuum mobile. A jakého druhu nebo? No ne, jako? Třeba sluneční soustava se rozpíná, to já jako na to mám spoustu důkazů. A no dobře, tak, ale to no ne, ale zrovna tak celý vesmír se rozpíná, dokonce zrychleně, tak kde se bere? Energie, kde se bere ta energie, jo? Jo, to je perpetuum mobile. Já bych na to odpověděl. To je perpetuum mobile. Jako, to je zajímavá. Jo, jako já s tím souhlasím, protože pan profesor Křížek, že protože tam jde o definici té singularity, jo. No ne, jako, no, to není jen tak, jako urychlit dvě galaxie, jo, aby od sebe se stalo. Já nemám poslední informace, jako z ty astrofyziky, že jo. Na seminář. Tak se jim jako špatně o tom mluví, ale jako... Ne, oni řeknou, že je nějaká temná energie, tady já tato rozhání, no, ale kde se bere ta temná energie? No ve mně tohle nevzbuzuje důvěru. Já, upřímně řečeno, já si myslím, že ten váš pohled, a jak tady byl ten, jak se jmenuje, ten astrofyzik z Německa. Kropa, no jo, no. Že to je jako rozumnější přístup. No. Ne, něco nedokážu vysvětlit, tak si tam něco vymyslím, nějaký éter, nebo no, temnou energii, nebo... Bez bláta do lůže, no. No, to je akorát taková nějaká nefér pomoc v podstatě, no. Jo. Mě třeba zajímalo, že se chtěl zeptat, protože já vidím, jako, že prostě třeba ty podmínky, které se prostě třeba není efektivní, jestli byla třeba možná nějaká spolupráce jako s akademií, jo, prostě třeba za... Kdyby prostě ty výsledky byly publikované pod hlavičkou Akademie věd, jestli prostě no, je něco tady takového reálného, jakoby takové možnosti. To nevím, no, tady jako profesionálně v ústavu se nikdo teorií čísel nezabývá, jo, já to dělám jako koníček, jo, to jako já... A nebo případně jakoby, s kým by bylo možné, jakoby, třeba by na to mohlo jako slyšet. Nebo třeba pan profesor Markl, tak mi nabídnul... Ten taky nedělá. Já vím, ale on mi vlastně nabídnul jakoby zkusky třeba jednotně, nebo já nevím, jak to bude pokračovat dál. Že bychom se scházeli a vlastně jakoby spolu to nějak sepsali třeba. No já nevím, jestli to ještě platí, jo, o to jde, jo. Ale prostě já vím, že když jako na to budu sám, tak je jasný, že se nikam nedostanu. No. Myslím, že... No ne, zkuste něco nejdřív sám sepsat pro ty rozhledy. Jako nemůžete hned se snažit publikovat něco tamhle v Annals of Mathematics. Jo? Musíte od, jako, jak říká Komenský, od jednoduššího ke složitějšímu. Něco nejdřív popularizační článek do rozhledů. Tady na této adrese si je můžete prolistovat ty rozhledy. Tam jsou všechny čísla, všechny ročníky, je to velice jako friendly, jako user friendly, jak se říká, jo. A když jsme udělali třeba tady tenhle krok a vlastně to, tak to se potom jako bude dít, jak si ten proces... No ne, jako jestli máte něco, jestli máte
nějaký tvrzení o Riemannově hypotéze, který umíte dokázat, tak pak klidně se puste do anglické verze. No. Ne, myslím, tak, nebo recreational method, jestli to chcete v angličtině, tak pak těch časopisů, který by to mohli otisknout něco, tam je Mathematics Teacher, pak Recreational Mathematics, Experimental Mathematics, to je spousta jako časopisů. Jako ten seznam časopisů, je jich teda 3000, tam si můžete vybrat, ten je prostě na webu. Je to teda, ale nejdřív jako bych doporučoval teda začít českou verzi, jestli chcete něco publikovat. To znamená, jako by tam potom dostane, jako bude nějaká zpětná vazba? Já to se úplně nemůžu představit. No, zpětná vazba, jakým způsobem já bych se mohl věnovat té matematice naplno, jestli to lze nebo nelze. Jestli to lze dosáhnout. No, naplno se je to, já chodím do práce a to jasný. Nejde. No ne, tak jako Pierre Fermat, že jo, slavný matematik, ten taky dělal právníka po večerech si tamhle kumal nad malou větu Fermatovu. Trošku něco jiného. A dělám jako těžkou práci fyzicky náročnou. Já jsem myslel, jestli vyděláte něco jako nějaký grafik. Aťáka. Cashby, no. Tak už jste si se opravdu nevěděl. No ale to mě šlo o to vůbec, jestli jako reálně se někam posunou nebo ne. A jak vidím, tak to vnímám teďko spíš negativně. Jo, no ono jako těch pět let matfizu, to je tvrdý, jo. Jako no, za mě odešlo 2/3 lidí, třetina to dotáhla do konce. Že to můžu mít prostě maximálně jako koníčka. Za vás, jako když jste nastoupil do prváku. No, je obrovská jako umrtnost na matfizu, no. Já nevím, jestli z toho našeho kruhu, polovina jich asi neodešla, ale jako hodně odešlo. Můžeme si to teda shrnout v té podobě prostě, že pokud, já nevím, přišla, nevím, to řeknu to takhle, přišla finanční krize, byla vysoká nezaměstnanost, západní Čech, jsem se ukončit studium, jo, protože jinak bychom nepřežili, tak jsem začal pracovat a díky tomu jsem nevystudoval. Když to řeknu v tomhle směru, tak vlastně mám smůlu. No ne, to je smůlu. No, takže vlastně už potom jakoby nemůžu nic dokázat. Ne? Jakoby podle toho, co jsem si teď vyslel za ty možnosti, jak mi to nepřijde úplně jakoby, jo, v tom smyslu. No ale tak jako v naší republice je to ještě dobrý, že je tady studium zadarmo. Vy ještě klidně můžete začít studovat. Já jsem rád vůbec, že jsem tu něco mohl prezentovat. No. Zatímco třeba v Americe se platí, já nevím, $30,000 na nějaký second level university, jo. A tam jako když má někdo třeba zadarmo je dobrá věc, ale pokud toho člověk pracuje a fakt opravdu potom z toho energie nevystačí, tak to ani nedostuduje. A tak já vám řeknu zase, já jsem dostudoval matfy samozřejmě, ale jako v 90. letech potom jsem jako odešel z univerzity, pracoval jsem v Liberci na univerzitě a odešel jsem jakoby do průmyslu, asi někde 20, nebo skoro 25 let jsem jako dělal jako po firmách, no a pak jsem se tam teda měl možnost vrátit, už to bylo teda dost na hraně, že jo, už jako mě bylo skoro 50, ale měl jsem teda to výhodu, že jsem ten matfiz jakoby absolvoval a měl jsem takový jako, že jo, měl jsem nějaký, jakože jsem se tím zabýval profesionálně nějakou krátkou dobu. Takže jako zase si myslím, že jako nenechte se nějak úplně deprimovat tím, že jste něco v minulosti nemohl, nebo jako tak nějak kde je vůle, je i cesta do jisté míry, jo? Ale zase musí tam být i profesionalita. To znamená, jako... Já tak určitě jsem rád, že jsem si vyslechl váš názor, jo, jak to vidíte. To ale jako dělá. Takhle, kdyby tam opravdu něco bylo, podle mě to byla demonstrace nějakého zajímavé interpretace nějakého toho vzorce. No. Takových vzorců je jakoby hodně. Kdyby tam bylo opravdu něco jako průlomového, tak jako to, že nemáte nějaké matematické vzdělání, to všechno by šlo stranou. Ale já si nemyslím, že tam něco jako průlomového bylo, ale já jsem si tady vyslech jako 2 hodiny, vy toho víte, dál máte za sebou roky, že jo? Takže pokud to tam vidíte, tak zatím musíte jít dál, no. To jsme tam důležitý, no, vědět to, co jste řekl. To znamená publikovat. Ne, ale spousta amatérů jako objevila nějaký zajímavý věci, jo. Třeba jak vyplnit prostor 5 úhelníky, jo. Nepravidelný 5 úhelníky, ale jedním kusem. A 5 úhelník to je ošklivý, kdyby to byl 6, jo, tak to je lehký, ale 5 úhelník je ošklivý ten, jo. A nějaká ženská dělala cukroví a vyválela si teda těsto a
Přitom, jak to teda jako řezala, tak najednou zjistila, že tím pětiúhelníkem nepravidelným se vyplnit rovina, jo? A takhle objevila, ne, no, takhle objevila, tomu se říká space filler, jo? A takhle objevila asi 7 jich nepravidelných pětiúhelníků, kterýma to jde udělat, pak se teda objevili další a pak někdo dokázal, že jich 13 těch nepravidelných pětiúhelníků, pak se přišlo, že na to, že díra v tom důkazu, že někdo objevil 14, který neobjevil. A dodnes nejsem si jistý, jestli je to dokázaný, jo. A jako a jedním druhem. Jako pravidelný třeba trojúhelník, jo, rovnostranný, tak tím vyplním rovinu. Jasně. To je snadný. A jsou i ty jako konkurenti, bo jsou shodný? Jsou shodný, jsou stejný, shodný, úplně stejný. A pětiúhelníky, no. To je hodně zajímavý. No ne, to jo. To jo. I každým, takhle. Každým čtyřúhelníkem lze vyplnit, i když bude takovejhle nekonvexní, jo, no. Tímhle s tím lze vyplnit rovinu. Jo? No jo, tak to bych je dával pod sebe. No ne, to se dělá zrcadlový obraz tady k tomuhle. Takhle, tak, takhle a takhle se to prostě podal vždycky středově symetrický. No tak tohle je hezčí, no, ale kdybych no, dával pod sebe, tak bych tak vyplnil. Pětiúhelník je těžký, no v pokrocích na to vyšel článek, jak se, jaký jsou ty vzory. No. To tam bylo nakreslení. No. Přímě řečeno, no. Zase samozřejmě ta profesionální matematika sebou asi nese jistou deformaci, kterou vy zase si sebou nenesete, jo? Ale jo, protože ale my máme nějakou práci, kterou máte formu, který se musíte držet. No. Musíte to a nějak nás vykovali a jede v nějakých kolejích v podstatě. Ale naučili nás odhlédnout od nepodstatných věcí, jo? To je jako v matematice je důležitý, že umíte rozlišit, když je nějaká úloha, co je nepodstatný a v čem je ten matematický problém, no. A to mi se Matfis naučila. Že tam je úplně jedno, jestli se budete učit teorii grafů, nebo numerickou matematiku, nebo geofyziku, nebo tak, ale Matfis vám dá tohle, že v podstatě nějakou zkušenost do takovou jako nadhled nad věcma a proniknout k tomu jádru pudla. Kdybych chtěl vystudovat třeba vysokou školu zaměřenou na matematiku teorii čísel, můžu jakoby, já nevím, přeskočit střední, nebo když dělám vysky, nebo... No ne, střední no, nemůžete, musíte mít maturitu. To nemáte. To nemám. To by byl běh na dlouhou trať, teda, že maturitu to byste musel 4 roky na střední školu. Ale já nemůžu prostě udělat nějaký testy. To ne. Já myslím, ne, že jako maturitní vysvědčení, že se musí doložit. To je nutná podmínka maturitní vysvědčení, to je jako justý. Musíte mít prostě zkoušky z jazyka, z literatury a tak a teprve pak na Matfis a na Matfizu nebudete dělat jenom teorii čísel, kdybyste samozřejmě. Prostě první dva ročníky, já nevím, lineární algebru, matematickou analýzu, programování a tam je jako mraky předmětů, jo. No jestli teďka spíše jako vidím cestu, co zaměří se na to publikování a prostě... No, to bylo asi nejlepší. No. Přečíst si nějaký články a prostě pokusit se teda to napsat jako posledním způsobem, no, podobným, jako ne stejným, ale podobným, no. To šablona na to nebude. A tam jak psát šablon, článek, tam jde o tu přesnost, jako. Jako jde spíš o tu přesnost, zkušenosti, no. Jakoby tam nesmí být žádná mezera, nestačí to. Jo, ale počkej, my už ti to, ty už potřebuješ domů, vy. Tak jo, tak jo. Já to tam donesu, vítám. Já ještě tady dám. Můžete na moment ještě, prosím. Jo. Já mám to někam udělat. Já nevím, já nejsem zdejší, tak já taky jsem tady na návštěvě jako vy, takže taky nevím. Takže ještě čekám. Děkujeme za občerstvení. No, to tak bylo opravdu to taky dobré. Energie byla potřeba. Vy jste tady z akademie. Ne, já jsem z Technické univerzity Vídeňské. Takže jako, já jsem občas přijel na seminář, dneska jsem přišel za profesorem Křížkem, tak jsem se přišel podívat, jak tady na vás. Tě.